jsou taky různý fámy, ale podle mě jako gro toho Instagramu je v podstatě to, že musíš mít fakt dobrý content a já to na sobě, nebo na těch mých fotkách vidím, jakmile není jako zajímavá na první dobrou, že by ses na ní zastavil, hmm. tak je úplně jedno, jestli je šišatá, naleža to na výšku, prostě je, je, to, je to znát a takže to je jako o tom contentu a pak je to taky o tom, že to prostě je sociální sítno a to na, občas na to lidi zapomínají. Tři, dva, jedna. Dámy a pánové, Jakub Fischer, AKA Kubais zavítal do našeho broadcastu. Díky moc, že jsi přišel. Taky díky za pozvání. Čau. Ahoj. Zdar konkurente. <laughs> Tohle bude takový clash, no, tady. Uh, hele, Kuba Fischer, jak ti představit, no? že jsi fotograf a takový podobný jako prodejce kalendářů a presetů, víte <laughs> si. Ono jako bejvávalo, že lidi chodili s pojistkama po no, barákách zvonili. že. A to řekali, chodí pořád, chodili, a jeho věsti taky. Fakt, jo. No, no tak teď už je fotografové. Vrdávají no. <laughs> <laughs> kalendáře. Chodí to po Instagramu, hele. Byl by se sebou tahá jako by e ale. <laughs> <laughs> tak na Černáka, ne? Ale... Ne, to ne, to je na Černáku, že to nic nekupuje. <laughs> <laughs> ale tak. Uh... Jak se dostal k tomu, co děláš vlastně? Ty a co taky... děláš? Otázka je, co dělám. Jako no, by, no. ty to toho děláš no. hodně. Já jsem koukal, že, že, fotíš a koukal jsem, že děláš nějaký svatby nebo že fotíš na zakázky asi. Mm. A kromě toho jsem teď objevil, že natáčíš videa. Na Te, YouTube. Prvé, no tak já jsem, já, jako, já jsem taky zmatený celý. Já budu muset cest... zapracovat na provoz. <laughs> Ale no, jako v podstatě zatím, dalo by se říct, fotím, to je jako, by můj primární Uh, zdroj zábavy a do toho jsem začal nějak montovat videa. Ono teda mm. jakoby, když se podíváš třeba na můj YouTube, tak podle mě video tam je možná z roku 2010, možná 8, možná i starší. A to byly spíš takové jako videa cyklistický mm. a, a, videa, který se teď asi hodně řeší, což je taky ten YouTube klasický vlogging a, a tyhle ty věci tak si zkouším nějak roka půl, no. včera jsem na to koukal, na ty první videa, tak jsem tak zaspomínal, měl jsem hned zase někam vycestovat. Teda ne, že byly tak dobrý, ale jak jsem to viděl, tak bych hned zase někam jel. A, a to, no, takže tak jako rok a půl k videím a, a co se týče focení, tak to je to je ošemetný. Já většinou říkám, že nějak od roku 2006 jsem začal chápat, co je závěrka a co je clona. No, takže jako od té doby, doby fotím. Do té doby to byl automat, jo? Nebo? Do té doby jsem se spíš jakoby nechával fotit na kole a nech, jakoby, řešil jsem to spíš z druhé stránky. No, hmm. Protože jsem závodil na kole jsem si jest na horských kolech, takový to prostě z kopce dolů, yeah. skákání v lese a tak. A vlastně skrz to jsem při k tomu focení, protože jsem vždycky jakoby, když jsme řešili nějaký prostě reklamní focení a tak, tak mě to prostě zajímalo, bavilo mě to. Hmm. A pak jsem si řekl, že by jsem vlastně si chtěl něco zkusit taky vyfotit sám. A navíc s klukama jsme budovali různé skoky, dráhy nebo jakoby různý traily v lese a tak. Chtěli jsme to mít zdokumentovaný. A mě to začalo bavit, no. takže vlastně já jsem k focení se dostal přes sport, což byla taková možná nejtěžší možná cesta, jak začít fotit, ale, ale zase to byla dobrá škola. No. Takže... Neboj se na, na tom kole? já jsem posledně koukal na to tvoje video. já jsem si říkal, já bych Počkej, celý, jaký video? Ukaž to. Ne, video, jak <laughs> <půstám> video. Jak... <laughs> to, to, jsme začali brzo s tím. <laughs> počkej, počkej, ukaž to. Říkal, že nebudem googlovat, ale... Nebo že nebudem tolik googlovat, ale... ale... Tak ať se koukáš na YouTube, proboha. Jak budem, budem popisovat, jak když skopce. Je tam jako fisher ta už tam, je tam asi jo, je. takhle, pardon. Ty jo, a to budeš muset asi skrovat, když si dáš ty videa. No, je, tak, to. tak, nevíš, jak se to třeba nazývá, no, jak se to Ono je docela starý, ale to nebude za stolik skrovat. Jo, ačkej, takhle, ačkej, jo, tam si teďko dával teď, něco, hele. Tak kde máš tu myš, můžeš dát. To mi natáčela přítelkyně. Jo. To je tady na monici, to je kousek. Dobré, klikám. A to normálně prostě vyjedeš nahoru lanovkou a sjíždíš Přesně tak, tohle to je jako normálně bike park. What? Vlastně. Ty vole, to je hustý. A když, když je to bike park, tak je tam lanovka a ty prostě hodíš kola na lanovku, sedíš vedle kola, koukáš na něj a, a dolů jedeš, no. Samozřejmě většinou potkáš někdy takový ty vtipný lidi, co vždycky říkají, nechcete to šlapat na tom kole nahoru, když máte tak drahý kola. A, yeah. a tak, ale tohle jsou kola opravdu jako na ježdění dolů z kopce, skákání a, a tak, no. Tohle je v jablonci, viď? Je to podobný jablonci, ale je to monínec. Jo, yeah, okay. To je úplně, já nebojí se takhle lítat, jako, to je, protože ty, jako, tady koukám, ty děláš skoky, to je několik metrů. Jo, jako... Úzký dráhy, hele. To se není úplně sranda. sranda. to je, <laughs> ale tak ono jako bojíš, nebojíš, ono to trochu o tom strachuje, tak je to adrenalinový, adrenalinový sport, takže jako by tam víceméně kvůli tomu to děláš, že se hmm. jako lehce bojíš. Pokud jenom nás posloucháte, tak Jakub má všechny ruce a všechny nohy zatím. <laughs> relativně úspěšný ještě. Tak já to jako umím pochopit na lyžích, ne? Protože na lyžích prostě máš aspoň ten sníh, tak jako když to není zmrzlý, tak se tak jako spadneš do sněhu. Tady jako jezdíš mezi v lese, mezi stromy, a ty docela velkou rychlostí. Ono jako kvůli, kvůli, těm stromům se jako dlouhou dobu říkala, že to je jeden z nejnebezpečnějších sportů, protože tam opravdu jako chvílema jedeš 50, 60 hmm. a, a míjíš od centimetry ty stromy. Když na ně narazíš, tak ten strom jako neuhne, hmm. když to jako není nějaký malinký, nějaká malá břízka. Hmm. A no, když jsi dobrý, tak to tak. To, tak no, ale uhne. ono, i když jsi dobrý, tak jako na občas narazíš. <laughs> Stalo se ti něco strom... A Úplně jako vošklivý ne, ale nějaký menší zlomeniny jsem měl a, a spíš většinou to jako odnesly vazy. Já hmm, musím vlastně. zaklepat, že asi jako nemám moc lámací kosti, takže většinou to právě byly jako různě jako vymklý zápěstí z přetrhaný vazy v zápěstí a tak, ale jako vysloveně asi zlomený jsem měl zatím jenom jako malíček a nějakou kůstku v zápěstí, ale, ale, velkou kost naštěstí ještě ne. To jsou zase lidi, kterým se fotlámou třeba kličky, což je jako takový běžnej kost kos, okay. což je úplně asi nejběžnější úraz na tom kole, protože většinou jako na tom kole když jdeš tak právě do něčeho narazíš a nebudeš přes řídítka hmm. a jdeš přes řídítka, tak dáváš ruce jakoby před sebe hmm. a když neumíš prostě dobře parakotou, nebo to prostě nestihneš tak to prostě jakoby praskne. No. <laughs> Tohle se mi stalo my jsme bylo asi sedm a jel jsem nějak z Vinice, tak jsem taky nějak přepa přeředitka. Do, do dneska si to pamatuju, asi jsem to ještě neartikuloval, ten problém. No. <laughs> S to musíš vyřešit. To no? musíš nějak vyřešit. když člověk jezdí z Vinice, tak ho nic nebolí. <laughs> víc, tak, <laughs> a jako, a jako ještě je sedm, tak je, je nesmrtelný. v <laughs> sedmi ještě navíc. <laughs> no, právě. Ne, tak to máš vůbec takový nesmrtelný, že to, to, máš, ten už měl být asi tak 300 krát mrtvé. Jako, to je právě, ne? No. Tak půjdeme na kolo někdy. Takže <laughs> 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 <jsme> to <laughs> Ne, ale nějakou, nějaký pády si měl, nebo trefil se někdy strom? Nebo něco jo, takovým. stromy jsem trefil, pády jsem měl a vlastně já jsem závodil od roku 2004 zhruba, tak jsem tak nějak do roku 2011 pak jako objížděl v létěch, skoro každý víkend závod. A s rodičma jsem teda jezdil, pak už jsem řidičák sám, tak jsem jezdil sám. A v chvíli jsem byl i v české reprezentaci, pak jsem jezdil i světový poháry. Mm -hmm. A pak jsem si teda jako blbě udělal zápěstí hned na začátku sezóny a to mi vyautovalo v podstatě na celou sezonu a už se mi blbě dostávalo zpátky jasně do toho koloběhu, tak pak už jsem začal jezdit jenom tak jako pro zábavu a právě točit spíš videa a víc jsem se tím začal jako bavit, no, protože ono přece jenom to trénování, ono to sice vypadá jako sranda, ale ta, ta disciplína, ten trénink tam musí být, a už jsem toho měl prostě plný kecky no. a, a zjistil jsem, by mě vlastně od začátku bavilo spíš se jako prezentovat víc, jako ukazovat lidem vlastně, co to je za sport a, mm. a co všechno tam jde dělat a vlastně skrz to jsem už vlastně já od, od, toho roku 2004 jsem si dělal takový nějaký self-marketing, kdy jsem si založil stránky a, a jsem si sponzory, takže vlastně jako Teď se úplně směju tomu, jak někteří lidi, jsme to vlastně řešili i předtím, jako řešili yeah. spolupráci a takovéhle věci a, yeah. A prostě to najednou mi přijde, že lidi objevili slovo spolupráce. Jako a hashtag prostě, spolupráce. No hashtag spolupráce hashtag sponsoring ty, a hashtag to mi dala máma. Už <laughs> <to> prostě, <laughs> mi přijde, že jako, Kort poslední dobu, je kolem to taká divná hysterie. Jestli. Hlavně na Instagramu. No. no hele a tak, když se tak podíváme na ten tvůj YouTube kanál, tak dřív si prostě natáčel videa o tom, že si jezdil na kole hmm. a teď se to nějak jako jinam posouvá? Teď se to posouvá, já jsem jako ten YouTube kanál přestal používat víceméně, nebo nebyl jsem na ně moc aktivní. A ono natočit si nějaké video je docela dost práce, protože jako ono zrovna, jsem říkal, že vyjdeš lanovkou nahoru, a když točíš to video, tak natočíš záběr, musíš jít kolo a udělat to znova, že jo? takže si spíš jako zatlačíš, než zajezdíš. A vlastně od té doby, co jsem i začal jako chodit aktivně do práce, tak už toho času toho jako tolik nebylo. Mm -hmm. Nejlepší to samozřejmě bylo, když jsem chodil do školy, tak jsem prostě ve dvě odpoledne hodil tašku do rohu a, a běžel jsem prostě do lesa. A Bydlel jsem tehdy ještě v děčíně, ale jsem měl v podstatě fakt zahumný a tam jsem si stavěl vlastní traily, vlastně jako trasy. A já jsem byl furt v lese, takže vlastně v podstatě od té doby, jako proto jsem měl i blízko k nějakým focením kraj, jako krajinek a tak dále. Takže tak jako, to se furt tak nějak všechno kloubí a tak. No, takže A teď nevím, co se ptal, to je úplně na začátku. Jsem s no, jako nebyl, jak se posunul jak, jak posunu ten tvůj a, YouTube, že jo? No a YouTube teď v podstatě se posunul úplně jako do focení a do toho cestování, no, že vlastně. Uh, mě se hodně ptali lidi na Instagramu, jak je třeba něco vyfocený, jaký foták bych jim doporučil a na taky běžné otázky. A já jsem se furt snažil všem odpovídat. Já, já mám takovou asi uchylku, že hrozně nesnáším, když máš na telefonu taky ty jedničky, jo, že máš přečtený e-mail e a nepřečtenou zprávu a to tak na všechno odpovídám, jako mm -hmm. nemáš to. A, a pak jako, už se některé otázky furt jako opakové, jak jsem říkal, tak já budu línej, natočím jedno video, kde na de odpovím na nějakou všeobecnou otázku, jako třeba jak si vybrat první foťák, a teď už posílám jenom odkazy, takže ono to možná jako chvíli vypadá, že se nechci bavit s těma lidma, ale prostě jako když odpovídáš to 50. člověku, jako jaký foták by si měl vybrat. Hmm. Respektive, to já neříkám, já vždycky jako. Říkám, že to nejde říct, že bych toho člověka musel poznat a bavit se s ním aspoň dvě hodiny, abych mu řekl, jestli si má koupit zrcadlovku bez zrcadlovku a jaký si má koupit čip. A, a, to, to nejde po Instagramu. No, protože... jako po Instagramu to nejde, ale já si to tady teda asi škratnu jako otázku. No. <laughs> si dáme po desátky, po, po, no? <laughs> tohle byl do dotaz. <laughs> ne, no, tak je to těžký, že jo? Tak každý fotí něco jiného, každý baví něco jiného. Přesně tak. A jako ono potom lidi ti napíšou, uh, poradíš mi nějaký foták do 15 tisíc a chtěl bych fotit občas portrét, občas chci fotit psa v pohybu, občas nějaký sport. Kamarád hmm. bude mít svatbu, tak bych chtěl na fotit na to svatbu a vymenuje ti všechny nejdražší žánry, které se dají fotograficky a fototechnicky nakoupit. Hmm. a má na to 15 tisíc a, a, prostě žijou přesvědčení, že když si koupí zrcadlovku, tak prostě to všechno udělá za ně. No. A už hmm. prostě neřešej, jestli mají 18 18,55 objektiv a tak. Takže... Hmm. Takže, jim říkáš, že si koupí iPhone? Nebo... <laughs> <laughs> to jsem jednu dobu říkal, jakože no. uh, teď naštěstí ty ceny zase trošku klesly, ale jako dlouho jako? fotáků yeah. a vlastně jak i bez zrcadlovek. ale jako do, do určitý míry si myslím, že je lepší investovat do iPhoneu nebo dejme tomu teďko novýho no MyWay mm. a, a podobně a v podstatě jako ten foták v dnešní době fakt zvládne už, nebo foták, telefon zvládne v dnešní době fakt hodně, jakože mm. pak opravdu je důležité si říct, jestli chceš v tom pokračovat a jestli třeba si tím chceš přivydělávat, nebo jestli to bude tvůj koníček, tak pak jasně, kup si, kup si foťák. Ale jestli to máš pak na nějaký dovolený a takovýhle věci, tak jako v podstatě stačí iPhone a GoPro a jsi dobrý. To je pravda si, no. Tak mi já si pamatuju, že tenkrát, když byl iPhone 4 nebo tak něco, tak to už byl takový ten jako, ta iPhone 3 ten měl ten foťák ještě takový šickej, mm. ale ta 4, 4S to už měl super foťák, takže my jsme byli zrovna v tu dobu v Austrálii, na Zelandu a už jsme neměli jsme žádnou zrcadlovku, žádný foťák jsme nevezli, prostě jsme měli jenom iPhony. A ono na druhou stranu ti to dává strašnou svobodu, protože zaprý ho máš furt jako hmm. u sebe, ten telefon, a nepřemýšlíš, jaký objektiv se nasadit a, <tastějí> a, a, jak to prostě řešit a jak to přicelenit, protože ve výsledku se ten jako fotíš víceméně na nějaký automat. I když samozřejmě třeba v dnešní době už, no zna, dneska jsem si zkoušel v Lightroomu fotit jakoby přes Lightroom, a v telefonu a byl jsem překvapený, že prostě jako opravdu i v noční fotku, když si stáhneš ISO, tak to prostě vypadá dobře i z toho telefonu. Fakt, hmm. že. Já jsem si koupil takový ten malý objektiv od Momentu a zkoušel jsem jet na Šumavu. Tomu, u toho se nedává moc hashtag spolupráce, ale smrdělo to <tavící> jako hashtag já jsem se, taky dělal jako no, Jasný, hashtag <tavící> spolupráce <tavící> <tavící> jako, pokud to jako slyší v tom Momentu, v té Americe jako rozumí té češtině, tak bych… Oni to neposlali, jo? Ne, to jsem si koupil, že jo? Mně se, se, to prostě jenom líbilo. <laughs> Ale pak mu to dělali. Červená, stáhni mu Kelvin. tak dala mi to máma. <laughs> <laughs> koupil jsem si ten, ten objektiv od toho momentu a zkoušel jsem to taky. Oni mají nějakou tu aplikaci, která je úplně to sama jako Lightroom. Já jsem hm. to akorát nevěděl, že to je v Lightroomu, že to můžeš jako staho, stáhnout to ISO. Hm. A do, tak jsem si to koupil, tak jsem se koupil tu aplikaci asi za 5 dolarů, že jo. Teď jsem měl tu šumavu, postavil jsem to na jeden z těch objektivů, na kterých máme teďka posazený ty iPhony tady. Tak já jsem to namířil na jako že začnu fotit teď ty, věci na ten iPhone. Chy, bo, Jak myslíš, že to dopadlo, ty varo? No, no. no. no dobrý, ne? <laughs> Pěkná černá, vej. Je z toho, vězká, si, je, si, to, jsi, je z toho moc hezká příhoda, teda. Chtěl si mít ty Star Traily, vej. Jo, já, já jen jen věd jsem, chtěl jsem, aby 30 minut, že tam bude ta expozice. To je ústý, ne? Ne, tak to nevyfotíš, ne? Tak jako, my jsme si třeba kvůli, kvůli focení uh, tě, tě jako, možné, tě jako, těch, těch, jak se tomu říká, jako hvězd, jsme si pořídili asferický objektiv, takovou tu tokinu, nebo co to je, takový ten, mm -hmm. víš co, ten vypouklý, jak ti to zabere všechno. A jako to úplně I, úžasně. Vždy, vždy. no, no, jako asferický tomu říkají, ne? To je jako asferický člen, ale ono to je o tom, že to je širokouhlý objektiv no. s dobrou světelností. Jo, jo, já, já jako focení moc nerozumím. Jako, umím udělat fotku, umím to trošku jako upravit a dát na Instagram. To je tak jako všechno. stačí. Všechno. Terminologii tady. úplně jako neto. No. Ale k boomu ale... Instagramových <coughs> fotografů se ještě asi dostaneme, si myslím. To jo, no to je jako... Máte, máte v těch, těch na videích na YouTube, že tam vždycky vyskočí také ten Instagram. A jako... ne, ne, tam nemáme, ne, tam jsme se ještě nedostali. tak takhle, ne, ještě, jako, takhle, tak ještě dramaticky to dobrý te, te dobrý Teď tam proto vidím, že ten záběr vyskočit a i ikonka Instagramu. A ale pak, to je to hrozně divný s tebou to jako probírá, protože nás jako lidi poslouchají ne kvůli, kvůli, jako produkční kvalitě toho videa, se mi zdá, protože <laughs> do nedávna jsme to fotili nebo to natáčeli na 720 a minulý díl jsme to jako vytáhli na 1080 a já už křičím, že jako mi, počítač mi to nedává. Takže musíme zpátky. Trošku okay. zbrečel, je to pravda. No. <laughs> ne, ale tak máme dobrý zvuk. No. <laughs> to je důležitý. To je důležitý jo. Ne, ale chtěl jsem říct, že, že, jsme, si, že jsme si, pořídili ten asferický na ty, na ty, ty na, na, ty hvězdy. A pak jsem se to jako naučil. A pak jsme byli na Islandu a fotili jsme tam polární záři. Hmm. A to bylo fakt jako nádherný fotky, jo. Ale to je prostě ten, ten objekt, vytáhneš jednou za, za rok, jako uděláš 10 fotek a, a tam, jako. No, záleží jako jaký ohnisko si úplně pořídil, no a ta Tokina myslím, že je 11, 18 měc, no, já myslím, že, že měl na aps já mám no, pocit, že je no. 12 až 24 Jo, tuhle tu. No. No. A jestli tu má na PS, Tak, ču, tak je to, takže to je 18. a no. no. tak, to, zase tak širo, to, je docela jako univerzální objektiv. Ten jako... No, no, jako... my s tím fotíme, ale jako by i vedne, ale, ale je to takový jako. <laughs> je to no vední všední. Je, je, jako funguje v pohodě, v pohodě jo. Spíš, spíš že když fotíš člověka, tak ho musíš dostat do prostřed toho záběru, jo, protože jinak je. má prostě nohy, jak, jak kreslený pohádce, že jo. Taky ty plácačky, jak ty králíci mají. Jo, No, ale to jako, pak protahuje, no, no, trochu. No, ale tak, to, trošku, to dělá. trošku víc, jako, no. To už potom nestáhneš, no. Ale jako, jinak je to super to, jinak je to super objektiv, jo. Na ty, na ty, na ty noční záběry, když jako se to fakt povede dobře vyfotit, tak to je nádherný. Ono jako třeba ta noční fotografie, to bychom asi mohli být tady docela dlouho a já třeba jako na to jsem takový jako flink, že to moc neřeším a, a většinou všechno dělám z jedné expozice, jako z jedné fotky, a na konkrétně ta noční fotografie se skládá, ještě, že, že si prostě no, děláš různě světlé fotky a, a popředí si uděláš třeba ještě vedne, klidně vyfotíš a pak to, no to je strašný. A ta nemám moc rád tyhle. Ty, jako oni jako, ty fotky potom jsou nádherné, ne? Když potom vidíš tu fotku, jak je poskládaná a ten záběr, jako když to fakt někdo umí udělat, tak je to nádherný. Ale... Už je to spíš taky umělecký dílo. No jako. přesně, no. než fotkách, Ale je, Já jsem na Instagramu viděl jako nějaký účty, jako fakt velký accounty, který mají, který dělají přesně tohle, hmm. ne? Ale ty to potom ještě vezmou a úplně tam dají tomu nesm jako nesmyslný barvy, že, jo? že to vypadá, jak kdyby byl na LSD. A ale ty obrázky jsou nádherné jako ale je to fakt jak umělecký dílo, pak se objeví mléčná dráha, tam kde nikdy nebyla, to je. těžký a je hrozně i tak tenká linie by říct, jak moc se ty fotky mají upravovat a jak moc právě to dělat nebo nedělat, no, samozřejmě moje fotky jsou barevně jako někam šouplí, že v podstatě taky barvy asi nikdy jako jen tak neuvidíš a nějakým způsobem jsou ovlivněny nějakou úpravou. A, a, občas jako lidi třeba napíšou, že uh, už je to moc obarvený a, a, a jiný věci a, a, že vlastně jako, občas jsou i lidi, kteří říkají, že by se neměly upravovat fotky, Ježíš ale mojde. zrovna to jsme se jako, trošku jsme to naťukli, než Já. jsme tady začali, to už tehdy, když se vyvolávaly fotky, tak tím vyvoláváním si tu fotku upravoval. Proto, proto, že vlastně mhm. každou fotku si musel vyvolat. A, a vlastně a Lightroom, i vlastně teď, když děláš něco v Lightroomu, tak tam máš knihovnu, tak to, to je v podstatě ta, ta komora, kde máš ty fotky. Hmm. A pak máš záložku Develop, což je vyvolávání, kde ty fotky vyvoláváš. Takže on to docela i kopíruje, hmm. ten starý jakoby, režim, co se dělalo, akorát, že předtím jsi to máchal yes, A nechával jsi no. to různě jako odstát. A, a teď se to prostě akorát hej, blátkama různě jako ladí, takže to mi přijde ještě jako v pohodě, hmm. ale jakmile se prostě začne něco domontovávat a něco jako měnit, jako ta realita jako taková, tak to už potom mi přijde spíš jako nějaká jako koláž nebo něco takového. No. Jo, no. Třeba, třeba, příklad jako HDR. To je... HDR, to je těžké. Jak? Jako třeba... V podstatě některé moje fotky jdou do HDR, ale ono zase jako spousta lidí si pod HDR představí, taky ty barevný, pře, přebarvený, uh, plochý fotky. Vytáhnou všelijaký stín, jak můžeš mít. No, je. no, no, že ta fotka je o tom plochá a, a je to i daní tím, že třeba když někdo dělá pravý HDR, že to skládá jako fakt sandwich, že jo, tak je to fakt jako o tom ujetý. No, já třeba všechno tahám z jedné expozice. Jo, to, a, určitě. A to Ale dalo by se považovat jako za HDR, protože přeci jenom HDR je jenom high dynamic Range, že jo. To znamená hmm. to, že máš jakoby pro, pro, pro jak, jak, světla, tak stíny. Hmm. Že jako ono HDR používá kde kdo, o tom nevíš. Tak ono těch stylů takových je spousta, že jo? Ty máš takový styl prostě, já nevím, jak to popsat. Jako. Ty tam máš, používáš hodně západy, západy slunce, že jo? To jsem si všiml, že jako to je asi nejoblíbenější. Nejoblíbenější jsou východy slunce. Nebo východy, tak ještě, ještě navíc. tam, tam je, tak daleko já ještě nejsem, jako To já asi bych nevstal. tak počkej, jak se podíváme na aktuální feed, no? Jo. Takže aktuální feed, Jakým, jakým si zrovna můdu. Teď se snažím do zimního, ale nějak mi to na, na, nabourala vlastně Vejle, který byl teď po Vánocích do Itálie. Jo. Ty a jsi na Legon. A, jel aspoň, nelego, nelego. a jak teda tady se teda zrovna přiznám, že jak jsem říkal, že jako jakmile se šáhne něco demontovává, tak tady jsem se domontoval. <laughs> <laughs> Hele, to, ale aspoň, aspoň uzna, tě uznám v tom, že uh, jsi to nechal na poměr 3-2 ne jako ve čtvrci. Aha. To je taková, to, to jsem chtěl probrat, protože ty jako takhle, jak když fotím fotky sám, že jo, tak prostě normálně to fotíš na šířku, že jo, nebo prostě to. A potom dělám to, protože vím, že to je taková ta degenerace tím Instagramem, yeah, že, že, že víc lajků prostě má fotka, která je na vejšku, že jo, nebo která je na čtvr, do čtvrce. Ale říká se to, ne? Jako podle mě je strašně moc fam kolem Instagramu, jako třeba tohleto, ono se to dá logicky jako vysvětlit, že ta fotka ti zabere celý display, že jo, a zůstaneš na ní díl a tak, ale jako podle mě já když se o tom klidně udělám do statistik, tak moje jako jedny z nejlepších fotek nebudou jako jednoznačně na výšku. To jsem si všiml taky, no. A je to, je to jenom o tom, že mně přijde, že některý lidi v občas jako hledají výmluvy aby řekli, jo, to je, tady tenhle ten algoritmus a, a já jsem tam dal fotku na šířku a já jsem nepoužil, já jsem to dal blbou dobu a takovýhle a, a se a schovávají mě... se za to, jakoby, že mají málo lajků. Můžeš a... jmenovat, ať, ať, jsme konkrétní. Jo, tohle to nejde ani ne, konkretizovat. Ne. Mě to kon, ani fakt jako nikdo konkrétně nenapadá. Okay, jasný. Já, děl, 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 já, si dělám, já spíš legraci. Dej si ten mikrofon trošku víš, víš, do mikrofonu, nebo si ho jako zvedni a trochu. No trošku si to natoč, jako mi směrem na sebe. Dá, jo, takhle. jo, dobrý. Výborně, děkuji. Teď ne, jsem, jo, takže jo. jakoby uh, jsou taky různé fámy, ale podle mě jako gro toho Instagramu je v podstatě to, že musíš mít fakt dobrý content a já to na sobě, nebo na těch mých fotkách vidím, jakmile není jako zajímavá na první dobrou, že by se s ní zastavil, hmm. tak je úplně jedno, jestli je šišatá, naležat to na výšku, prostě je, je, to, je to znát. A takže to je jako o tom kontentu a pak je to taky o tom, že to prostě je sociální sítno a to na, občas na to lidi zapomínají. Tak občas je tam mm. na tom Instagramu i nějaký bug, jako jo, občas tam prostě něco nahraješ a zjistíš, že, že in, zrovna Instagram půlce planety spadnul nebo něco mm. a fakt jako ti tam nic nenaskakuje, jo. A někdy, protože já mám, že jo, stránku na Instagramu, která má, já skoro 40 tisíc lidí, kde repostuju fotky z dronu. A... <laughs> a a, –Jakže se jmenuje? <laughs> jmenuje se Drone Nature. Pokud někdo máte zrovna se někde u mobilu, tak si tam dejte Drone Nature dohromady. A, ale to, to je jako by repoustování, že jo? Tak prostě koukám, nebo většinou mi no, lidi jsi. posílají fotky, který, který fotí, a většina prostě není moc dobrá, protože právě neumí prostě s Lightroomem, nebo já nevím, fotí jako bez úpravy nebo nesmysly, ale. Uh, ale to, ale... Nevím, uh, co jsem chtěl říct. No, jako, já, ne, jako já nevím, pokud... proč nám to Honza ukazuje teď. Jako jako... <laughs> ne, tak jsem se Ne, ale já, já chtěl, jsem říct, chtěl jsem říct, že to no, že... Že tam jakoby na tom, jak člověk repostuje ty fotky, tak vidí, jak prostě, jak, jak taky ty nuance v tom, na tom Instagramu, na v tom algoritmu. Protože občas tam prostě je fotka, která u toho člověka, který tam sám dal, tak má prostě, já nevím, deset tisíc lajků. Jo, a, a má to jako jednu z nejlepších hmm. fotek u, u sebe na profilu. Pak já to tam pousnu prostě v dobrý čas, všechno, a nefunguje, a nefunguje to. A nevím jako prostě, čím to je, jo. Instagramové algoritmus. No, co jako můžeme jedinýho říct, no? Nevím, no. Jako... Já bych to k tomu, já, no já bych to na něj úplně nesváděl, jo. Ono, ono přece jenom třeba může být dobrá, ale, ale ten člověk to na tom svém profilu prodá nějakým jiným příběhem a něčím takovým. Ty furt prostě se jenom jakoby profil, který to přezdílí, hmm. Nemá k tomu žádný přizběh, při, příběh. Uh, on třeba k tomu může mít na stories prostě nějakou svoji cestu, něco k tomu věnoval. Ty lidi to ocenějí a, a potom mu třeba, on se je udrží na tom svém profilu a oni se třeba na tu fotku těší a to může hrát prostě strašně moc jakoby jiných ještě okolností než jenom algoritmus. No tak to je jasný, to je no, jasný. Že jako ono, Právě. ale zase ale to na se nikdy nedozvím. Ale, jak ale zase jako na druhou stranu potom tam dáš fotku, která je jako, kterou, kterou, si říkáš, že tak to bude průměrná, tak jako no. to bude to. A má to prostě úplně miliardu lajků, že jo. Prostě je to úplně fakt jako trefit se do, do a to nálady. Si taky ale myslím, že právě není algoritmem, ale že to je fakt třeba tím, že já třeba v těch fotkách se snažím najít už něco jiného, nebo jako líbí se mi úplně jiný styl, hmm. ale prostě vím, jak udělat třeba, nebo jak vyfotit úspěšnou fotku, ale už mě to ani moc nebaví. A to říkám, to je asi, jak chce uh, McLevin <laughs> rejpnout do toho, že si třeba fotím jako takhle telefon nebo něco, tak prostě jsou témata, které vím, že fungujou. A když třeba vím, že zapojím sluníčko a, a, a nějakým způsobem třeba ruku tak do, do té fotky, tak tím zase vtáhneš toho člověka do toho děje, do, do toho do, do vlastně, do toho momentu. A, a tyhle ty fotky na tom Instagramu fungují. Mm -hmm. A já jsem vlastně na základě toho měl i nějakou, nějakou přednášku a měl i téma v megapixelu měsíce, kdy vlastně jsem nechával lidi, pomenoval jsem to moderní fotografie, protože prostě takovouhle fotku, kdybych viděl krajinkář, který prostě fotil, fotí krajinky 30 let, tak kdyby nebyl teď šedivý, protože to pravděpodobně bude starý pán, tak zaše diví. Protože to prostě je špatně snad proti všemu. Jako. Ale ta, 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 ten Instagram, tu fot, fotografii jako takovou strašně mi přijde jako vyvíjí a vytváří si úplně nový žánr, který má teda říkám moderní fotografie, což jako asi není úplně přesný, ale co tam přesně vidět, je, je teď jako vlastně ukazovat ten profil Insta Repeat, tak prostě jsou trendy, které se jedou a, ale jako zas další věc je to, že teďkon ty trendy jsou dět na Instagramu, samozřejmě je tam strašně lidí, na Instagramu je přes miliony lidí teďkon, tak je to víc vidět, ale ty trendy byly už před 20 lety. A prostě když někdo vymyslel nějakou hezkou fotku, která se otiskla tak dá v novinách, tak, tak potom jiný fotografuješ to a fotili to. A nejen ne, ne prostě takhle, v ne, hmm. ne, ne National Geographic byla fotka <coughs> Kalsois Light, Lighthouse, ty tam byl taky, je to na Fajerských ostrovech, A hmm. oni to otiskli pár let zpátky, a... co, A kdyby se mu to pivo, nebo co v záležitosti? Já děláme reklamu pro Ježíš Maria tak. Máme rádi Plzeň, no. <laughs> co si, si budeme říkat? Ne, uh, k tomu je tam uh, na, na, jednom ostrově, na Fárských ostrovech, je takový jako lighthouse, hmm. který otiskli v National Geographic pár let zpátky. A od té doby se to stalo takový jako poutní místo, že? Všichni, a, a, ne, že by se snažili všichni vyfotit tu samou fotku, ale všichni se snaží dostat jako na to místo, protože hmm. to nebylo tehdy jako tak jednoduché se tam dostat prostě. Musel si naskočit na nějaký jako pitomý trek, který je, jednou týdně. Teďka už to jezdí každý den, hmm. Protože tam čekají ty Turisty. Co se mění, ale jako ono i, i když je potom takovýhle nějaký insta místo, dejme tomu, nebo prostě populární místo, tak jako třeba Lago di de dejme tomu, no. tak já jsem to chtěl vidět, to jezero, A chtěl jsem si tam vyfotit, neříkám, že stejnou fotku s lodičkama, ale minimálně jsem tam chtěl jakoby přijet a zkusit si třeba podívat na nějaký jiný pohled, něco si tam najít, ale jakoby ten Instagram je parádní cestovní průvodce. A, prostě normálně by tě asi nenapadlo hledat nějaký takovýhle jezero, ale prostě jako tím, že, se, tím, že to dostalo nějaký fame a ty lidi to sdílejí, tak, tak jsi prostě zvědavej a, a, pomůže ti to prostě s plánováním nějaký cesty. A já vím, že prostě když pojedu někom kolem Dolomit, tak se tam třeba zastavím, když budu mít cestu, zkusím si tam dát nějaký východ sluníčka a pojedu jinam prostě. Hmm. Blbý je, že občas jako Uh, lidi jsou naštvaní, že vidějí krásné fotky Lago Bré, kde nikdo není, ale jako už jim nedojde, že asi jako není dobrý tam jít ve 12 odpoledne, že? No jasně, no. A to, to zrovna tohle jezero je takový jako hodně přístupný, že máš předtím obrovský parkoviště, kde zaparkuješ a ujdeš fakt jako 30 metrů a už jsi hmm. na tom jako insta místě, jak jsi říkal. No. Koukal jsi na bucket shot od McKinnona? Jo. Úplně stejný příběh, že o své podstatě o Moraine Lake v Kanadě, kam on jako když byl asi mladý, jenom, jenom řeknu, co tam bylo, tam byl prostě fotograf známý z Kanadské, si chtěl vyfotit jednoznámý jezero ve fázi, kdy je zasněžený, ale není zmrzlý ještě. Hmm a celý jako život jako přemýšlel nad tím, jak si to jako vyfotí, že jo? pak tam jel, pak dostal nějaký echo, jako že už by to mohlo být dobrý, tak jako udělal v obrovský halo, jako že tam jde a jde si to jako vyfotit a zjistil jako, že to je prostě nar zarvaný těma lidma, který chtějí prostě tu samou fotku prostě. Je, to tak a já třeba mám pár takovýchhle míst, kam se hrozně rád vracím, které samozřejmě nejsou tak daleko jako třeba Lagody Break, když tam už jsem byl asi jaký třikrát, čtyřikrát. Hmm. A jsem schopný prostě, i když vím, že to třeba moje followery už nebude bavit, ale já jsem schopný tam je klidně ještě 20krát prostě a já si furt čekám už na nějakou fotku, mám nějakou představu, čekám na nějaký podmínky prostě a už, už je to pro mě o něčem jiným. Není to prostě o tom, že bych chtěl udělat prostě nějakou takovouhle stejnou fotku, ale vím, jak to tam může vypadat a chci si to taky splnit. A, a v podstatě pro mě ta, ta fotografie taková krajinářská, už je spíš o očkrtávání si nějakých jakoby cílů, který prostě si tam chceš splnit v té hmm. fotografii jako takový. Bucket shot. Dejme tomu, dalo hmm. by se tak nazvat jako určitě. A je to přesně o tom, že musíš naplánovat, přesně jak on říkal, Peter, ten správný timing, kdy to je prostě třeba jenom jednou v roce, musí ti třeba počasí, aby opravdu to nebylo přemrzlý, aby, aby zasvítilo správně sluníčko, aby nebyla mlha, kterou on tam třeba měl. A, a, to, ale obráceně, ta cesta za tou fotkou je to nejhezčí. Že? Jo? Já, hmm. za nadávám se se s někým bavil a já jsem zjistil, že vlastně mi nejvíc baví to plánování, to, to, to naložení toho auta, ta, ta cesta jako taková, pak tam jde přespat, vymyslet si to, prostě zkusit to nějak jako všechno skloubit a to focení jako takový je ve výsledku tom 15 minut a není to úplně jako to, co by mě tak extra bavilo. Možná o tom baví ještě to upravování, ale 75% toho je ta, ta cesta za tou fotkou, než, než to fotím jako takový. Ale ty to děláš hrozně pěkně. Ty, ty, co jsem se koukal k tobě na Insta, tak ty zbalíš přítelkyni. Uh, uh, ta už je zbalená. Ta už je, <hled> už, už, už většinou zbalená. A, uh, posadíš ji do pasata, kde, kde i spíte, že jo, většinou. Hmm. A jedete do těch dolomet. Jaký ještě jako pěkný místa jsou v těch dolometech? Který, Eko který jako Ale letos, bylo byl docela boom kolem Trečíme. Jo, jasně. Tam, je vlastně zase tak, tak je to jako dostupné místo. Uh, tohle je kousel vlastně od Tříčná tady ta fotka. A to, to trečíme a... je skvělý v tom, že ty projdeš nějakou mítnou bránu, zaplatíš nevím, jestli to je 20 euro, 25, 15, nějak takhle. Mhm. A vyjedeš si až nahoru zase autem. Je tam parkoviště, můžeš tam prostě přespat a v podstatě vylezeš z auta a za nějakých 200 metrů už seš prostě v údolíčku, kde jsou krásné výhledy, obejdeš prostě vlastně to trečíme, což jsou ty tři, tři štíty, že, když to nějak přeložíš a dá se tam nachodit strašně moc kilometrů a prostě obejdeš strašně moc míst a je to prostě super. Je, jako ono tohle to trošku smrdí takovou americkou turistikou, kdy v podstatě jako vlastně objíždíš nějaký místa, zastavíš na nějakém viewpointu, že jo, vyskočíš z auta, vyfotíš si k pohlednici a jedeš zpátky, což jako občas si třeba do mě někdo že v podstatě jako neděláme nějaký celodenní hajky a takovéhle věci. A zase jako na druhou stranu třeba moje přítelkyně není úplně jakoby zdravá, aby mohla takovéhle věci podstupovat, takže musíme hledat nějakou, jakoby, nějaký kompromis a tohle je pro nás úplně ideální. Mm -hmm. A jako zase mě to prostě baví, prostě se takhle objíždět a, a poznávat to z jako stránky. Mm -hmm. Samozřejmě... tak, jako já třeba zdravý jsem, a jako taky nemusím jako celodenní hajky, že jo? My jsme jako byli různě na světě, v Norsku, a nevím, na Zelandu, nebo prostě různě kde vždycky když v nějaký té oblasti, tam mm. máš prostě, já nevím, třídenní hike, že jo? nebo celodenní hike, tak jako, jako párkrát pár jsme ty celodenní dali, ale jako nikdy jsme nedali nějak jako několika dení. Já, já, třeba na sebe zatím cítím, že jsem ve fázi jakoby objevování, že třeba loni jsem byl, jo vlastně už loni, loni jsem byl na Islandu, projel jsem si nějakou část, a moc jsme se nikdy nezdržovali a právě jsme nikde moc nechodili. To já jsem byl s kámošem, jsem nebyl s přítelkyní a s jsme moc nehajkovali nebo někde neběhali ale já jsem si to tak nějak jako objevil a teď už třeba vím místa, kde bych se chtěl strávit dva dny a ne třeba jenom půl dne. Hmm. Že prostě bych si fakt už třeba zkusil počkat na nějakou tu fotku, na nějaké ty podmínky a, a, to samý třeba už teď mám s tím trečíme, že už si to fakt jako zkusím naplánovat, teď už vím, kdy mám vstát, kde bude sluníčko, což se teda na internetu, ale stejně, když tam člověk jako je, říkám, jako že už to mám taky jakoby... Uh, poznaný a teď, teď to chci prostě z toho vytěžit, ale zatím těch míst takovýhle mám málo, a chci ještě objevovat, takže prostě třeba teď, teď jsme byli právě v tom Cinque Terre a tak úplně geniálně, a se tam chci hned zase vrátit co nejdřív a, a nějak se to jako nafotit už tak, jak bych chtěl hmm. a teď vlastně, co byl ten vejlet právě, tak to fakt bylo jenom taková objevovačka, takže jsme se nikdy moc nezdržovali a, a, a spíš prostě jako poznáváme. No. Ale primárně, co jsem koukal, nebo jako do, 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 jako do hodně jezdíš do Alp, nebo jezdíte do Alp. Přesou jsou blízko, že no, mě, mě, jak... jako Člověk jako si to neuvědomuje, ale to je pár hodin na tom, no. že? Jako... A jako lidi mi říkají, a pojedeš někdy na Moravu, jo. A říkám, ty, to já dojedu prostě pod Halštat, ty, za tu dobu, co, jsem, co, dojedu, co pojedu na Moravu. To je pravda, no. A, a, ty kopce jsou o něco větší. A pravda. zase, jako já jsem zase z tím, že jsem z Děčína, tak tam zase máme Český Švýcarsko a když sednu v Praze do auta, tak, tak jsem za hodinu prostě v a, a vím přesně kam mám jít nebo, nebo půjdu si objevit nový místa, protože tam toho ještě zbývá strašně na objevení pro mě teda a, a, jsem s tím fakt zječkaný, protože ty, ty kopce a ty skály, které jsou prostě v tom Lapském údolí, jsou prostě geniální a nenašel jsem jako v Čechách nic podobného, co se týče výhledu, hmm. takže prostě mě třeba strašně nebaví krkonoše. Mně taky ne, ale... jako Za, prvý, mě hrozně štvou v tom, že když tam jedeš tím autem, tak tam není kde zastavit a není to, není to, takový jakoby přírodní. Ty přijdeš prostě do špindlu, musíš tam někam píchnout auto, maximálně možná zajdeš někam na boudu lapskou a, a tam chodíš po nějakých holých kopečkách a, a mě to prostě jako nebaví. Jasně, jsou tam hezký výhledy, když chytneš jako dobrý počasí, tak to může být hodně můdy, že jo, nebo jakoby Jasně. to ale jako obráceně, když třeba jedeš do toho Českého Švýcarska, tak tam prostě jsou ty skály a, hmm. a je to prostě úplně taky tajúplný. Hmm. Pak třeba jdeš prostě kolem kamenice, jako po, toho potoka, kde je Dolce Lane a tohle to a všechno to prostě dechá atmosféru, to samý krušní hory a potaž vlastně i šumava, tak to mě dale, baví prostě daleko víc třeba než Krkonoše, takže já třeba jako Krkonoše nemám vůbec prochozený a zatím jsem nenašel čas, jakoby, <laughs> a půle, nebo, ne, nemám tolik jako volného času, který bych chtěl investovat tady do toho, že bych třeba šel procházet Beskydy a nebo Krkonoše. Tak ono je Mě? to jako logické, buď si můžeš vybrat jako dvě hodiny do Krkonoš, a budeš tam mít ty holé kopce, kopce nebo můžeš jet dvě hodiny, já nevím, dvě, deset, dvě hodiny dvacet a jsi na Šumavě. No. A tam nepo, nepotkáš skoro ani člověka pomalu. Já jsem to. minule už jako byl takový zoufalý a říkám, tě, já jsem fakt jako plánoval cestu do špindlu a ještě kámoš mi říkal, kam mám až zajet autem a, a já jsem to všechno jako to. A teď jsem tam procházel přes uh, vlastně Google mapy a Street View, že už vlastně teď si to všechno můžeš projít dopředu. A říkám, ty, kam já budu fotit, ty. Už jsem jako nevěděl, tak jsem to vůbec... No se skoro rozbrečel jsem na šumavu. No. <laughs> asi nejlepší <mě> lepší řešení. Ale <laughs> a máš to tak, jako, že když někam jedeš, tak tam jedeš za tou fotkou? Nejedeš někam jenom tak, že by si tam jako jel a chtěl to poznat bez fotky? Jsi to toho, jako projížděl a to? Jenom bez focení prostě. No, jako ty bez asi už prostě ráno nedám, no, co, co mm -hmm. se jako tady toho týká. A já se strašně bojím toho, že by mě to mrzelo, že ho tom nemám. Že prostě úplně mi je jasný, že když tak někam pojedu a řeknu si, do jdu to jenom poznávat, nechám foťák doma, tak mi je úplně jasný, že tam prostě najednou bude mlha s krásným světlem a já si budu rvat prostě z vlasy, který nemám. Tak jako, <laughs> jako, nechci to riskovat, no. Takže jako proto i vlastně v Baťohu uh, furt nosím celou výbavu a jako to se tím tahám, <laughs> je to docela těžký ale, ale jako nechci to riskovat, že, že bych prostě něco promeškal. Já to, taky, a to, a to, na sobě taky občas cítím, že jsem takový jako vězeň toho foťáku, že když někam přijedu, tak automaticky tahám jako z mobil kapse, aniž bych jako nasál ještě pořádně to místo. Hlavně, abych jako měl už tu fotku, Jo. A přitom vím, jako, že tam můžu strávit hodinu, že si to můžu vyfotit až za, nevím, za 40 minut, ne, automaticky hned v prvních deseti vteřinách v tu fotku musím mít, pak mám plný mobil samozřejmě fotek, které jako nikdy nepoužiješ, nebo ani se na ně nikdy už znova nepodíváš, ale vůbec jako se nenasál nebo nepochopil to místo, že jo. No a další věc je, že potom se snažíš to co nejrychleš vypoustovat na stories a podobně. <laughs> Logicky. A Tresný, no? To, a se furt jakoby vnitřně snažím jako najít nějaký, nějaký balanc, jak vlastně ty, ty, diváky do toho vtáhnout, <coughs> aby to bylo autentický, aby je to bavilo, že jo, protože jako se chci podělit tam, když někde jsem a nedává mi smysl dávat takovýhle story třeba zpětně, že bych se je připravil a, a, udělal si prostě v Unfoldu krásný galerie a, pak, pak jim to tam dával. To prostě, když to vidím u někoho, tak to přeskakuju a nebaví mě to. Hmm. A tak se to právě snažím dělat tak, jak mi to baví samotního sledovat v ostatní. A, a samozřejmě tím potom trošku ztrácíš tento spojení vlastně s tou lokalitou. No. A další věc je, když ti lidi začnou psát komentáře a ptát se, kde to je. A to, to třeba, jako už jsem ponaučený. A když také někam jedu, tak vím, že na první stories musím napsat, kde to je. Protože jakmile mm. to nenapíšu do první stories, tak mi přijde 50 zpráv, kde to prosím tě je. A, a já, mm. jelikož nemám rád písmenka a nepřečtený zprávy, tak se odpovídám a pak vždycky jako, jsem potom. No. <laughs> to je dobrá strategie, <laughs> si budu pamatovat. <laughs> pro, ty, pro ty tři lidi, co mi napíšou. Ne, tak jako on ten Instagram je v tomhle takový. <laughs> jako ty se snažíš do nějaký míry, já to třeba hrozně flákám, ne, já prostě na, na svůj Instagram prostě v jednu dobu jsem, jsem tam dával furt, ale ty tam, tam podle mě prostě... dáváš jenom, když měníš gumy za no, letní, za zimní. No jo, většinou jo, no, přesně. Ne. Já taky, jako když máš, víš co, tak ono je to... Ono to, se, se, to jako, se, nudíš, čekáš na to, tak se jako, když nesedíš u toho počítače v pracovně, to je, tak jako, to, je, ono to je jako v celku ten život, jako, nechci říct nudný, ale jako, jako já nejezdím každý víkend někam prostě, abych jezdil do Alp za fotkou nebo tak. Prostě, Škoda, ne? No možná, ale tak jako prostě vlastně není čas, nebo já nevím, z nějakého důvodu. My si to jako vybíráme zase jinak, že my jedeme prostě na měsíc, na dva někam a, a takže jako neděláme za tolik třeba těch víkendů, hmm. ale tak potom jakoby čerpám z toho, kde jako my jdeme, já nevím, třeba na pět, na šest dovolených ročně, takže jako zase stěžovat si nemůžu. Na druhou stranu... Takže se nepracuješ moc. No, jako, jako... <laughs> pracuji, pracu na cestách, jo. <laughs> ale, ale, jako potom čerpám jako celý rok z toho, ale zase Měl jsem nějaký období, kdy jsem tam furt něco dával a potom jsem prostě, já nevím, třeba na půl roku nebo na rok tak jako přestal, nebo prostě já jsem na to neměl čas, nebo já nevím. A pak jsem znova začal a teď samozřejmě jsem koukal, jak se to jako změnilo a teď jako když jsem tam dal fotku, tak mi to někdo nelajkoval. Tak jako ten dopamin v tom mozku, to je, to je hrozný bordel, že jo? to prostě, hmm. jakmile ty tam říkáš, co s tím je, tak jak si je hnusná fotka, mám to smazat nebo to bude algoritmem, že jo? To bude algoritmem, <laughs> že jo, to je jasný. Dám si čokoládu. Musím, musím, si přepnout profil zpátky na osobní z profi, z já jsem nikdy neskoušel, ale jako, ale jako, jako přesně no, potom člověk jako hledá, v čem je ten problém. A, a, pak zase úplně náhodou, jako tam člověk něco dá, nejenom to má milion lajků, jako je to takový ještě Jako zlo, tak třeba to přijde. První milion. První milion. Musíš dávat dobrý fatky, víš. Jo, ale tak jako dneska zase se to posouvá, že tak jako jde to spíš do těch stories, že dneska jo. Vás, oni počítají ten engagement stories plus plus posted dneska už, takže. No, nedávno jsem to čet, no, že, že jako by se bude dosti počítat ten engagement právě vlastně z reakcí a interakcí vlastně na ty stories a takový, no. což je vidět i v trendech vlastně, když sleduješ ostatní Instagramery, kteří sledujou v podstatě, co se děje, jak, jak ten algoritmus funguje, tak tak jako dost, dost se fokusují na ty stories. – je pravda, no. no. – Což jako, já to jako na workshopech říkám jako po každém, no. když se podíváš zpětně, uh, kolik máš novinek pro přidávání fotky na feed, a kolik máš novinek třeba za, já nevím, poslední půl rok, a kolik máš novinek na stories, že? Hmm tak jako za poslední půl rok není možná už žádná novinka na, na hlavní feed a do story si to, to nespočítáš no, na, na jedné ruce. Tak je vidět, kam ten Instagram prostě to tlačí a kde ty lidi chce udržet a kde vidí nějaký potenciál a je potřeba jakoby, mít otevřený očadlo to sledovat a na té vlně se sklouznout. Tak jakmile se nesklouzneš a jdeš proti té vlně, tak ji nepřeplaveš. To je jasný. No. Musíš jako, ne, jako to mě na tom Instagramu řekněme, vadí asi jako nejvíc, to, že prostě když tam každý den nepoustneš nějaký post, každý den tam nedáš stories, musíš mít prostě, aby si fakt dneska mohl. jsme ale jednu chvíli, uči... to jsme si psali, to jsme zkoušeli jo, dávat takový ten detox, nebo ne detox, ale že jsme jakoby ho zkusili zblbnout tím, že jsme nedávali nějaký fotky a nebo nějaký den a ono to je úplně jedno. Spíš, je, mně to taky přijde, že jako, jako dneska <laughs> už je to tak jako komplikovaný, že už jako se, jako, mě to přijde, že už to ani jako nefunguje taky triky, no. ne. Já fakt jako na svým nejvíc vidím to, že když opravdu jdu někam na vejlet, dávám z toho stories, dám z toho potom fotky, tak ještě když je potom jakoby v podstatě čerpám nějaký fotky a dávám je ještě tři, čtyři dny, z té lokality nebo z toho výletu, jak to funguje, ale když už je to třeba potom přes tej den je. tak už to ty lidi nebaví prostě. No. Jasně, no. tak primárně Protože... to musí ten obsah jako bavit, musí to být zajímavé, aby to ty lidi vtáhlo no. A ty stories k tomu vytváří přesně ten příběh, příběh a, a proto to ty lidi baví. Potom když je to random prostě fotka, mili kdyby milionová, tak tak to ne nedává smysl a nemusí to mít prostě takový… – Ale jako jak jsme se o tom bavili, tak jako ten Instagram byl, je, je úžasný v tom, jak kolik lidí v podstatě přived k těm, k, těm k, tomu, k tomu fotografování nebo k těm fotkám, že dneska spousta lidí si, jako který nikdy nefotili, tak dneska mají milion followerů, protože se naučili fotit hezký fotky a lidem se to líbí. A, a sice možná posouvají ten trend toho focení někam jinam, než možná by měl být, nebo já nevím, někdo si myslí, že by ta, ty moderní fotky, že to není prostě to, co by to mělo být. Hmm. Jako je to otázka, co, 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 co to je za fotku, že jo? Prostě, Ale to t... samé asi se říkalo, podle mě, když se fotil na černobílej film a někdo vymyslel barevnej. Jo, asi ano. jako v tu chvíli někdo musel začít říkat, to, to, to do fotografie nepatří, bar barvy. <laughs> To to nejvíc to asi schytal ne. ten cápek, co vymyslel foták, že předtím to malovali na obrazy, tak <laughs> říká to přece, to je blbost. Přišel, přišel, týpek s tím stativem, <laughs> vedle toho frajera, malý, co maloval. Přesně, tam něco <laughs> bouchlo. Ale... Mu to možná trvalo stejně dlouho, jak ten obraz. Jako no, to, je pravda, to je To je, je takový ten fornek, vždycky si z toho srandu v těch, těch filmech, jak, jak dřív. Když byla, já nevím, ta doba toho westernu, já nevím, co to byly z 18. století nebo tak něco, jak prostě vznikaly ty první fotky a, a trvalo prostě půl hodinu, než se ta fotka udělala. A tak si dějí srandu z toho, že nikdo na těch starých fotkách se nefotil tak, že by se jako usmíval, že jo? Protože by byl bázen, že jo? Že Jakože utej si nějaký rozmyslel Tak dlouho jako. No, všichni, všichni na těch starých černobílých fotkách, ne, úplně ne, ne. těch prvních, ne. takhle stojí a čumí. To není tím, že, že, že se tam tváře jako, věž, to řekneme jako vážně, tam šlo o to, že on no, se to fotilo na dlouhé expozice. No, teď jo. Jo, takže oni. No, právě, že, že jako se smáli, no, tak no, by kdy, tam měli, půl hodiny, měli půl, nejvlastně, nejvlastně. Nejvlastně. Půl, půl hodiny, takhle <laughs> půl hodiny. se smál půl hodiny, To, je právě ono, že jo. Tak jako, nevím, no, jako všechno se někam posouvá, že jo, celý svět se někam posouvá i tohle, to no. Takže akorát ty lidi vždycky nejsou zvyklí na ten nějaký nový trend, nebo na to nový, co přijde, jak teď Facebook zase změnil Messenger, jsem včera nebo především. Ale všichni lidi. zase hudrujou ty. A to je po každý. Vždycky něco nového. Já to nechci, to bude na hovno. A za půl roku přijdu s něčím novým. Ne, Ně, já chci ten starý. A, a přitom si nevědomí, že půl roku předtím na to nadávali. Jako. Hmm. To je vždycky jako, ty lidi reagují strašně blbě na ty to, změny. No. To, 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 mě, ale... teda, promiň, to, mě jako napadlo uh, logo Instagramu. Jak původně bylo takový. Taková ta stará televize, jo? A najednou prostě. to je možná foták, ne? No, – no, no, asi hoďák, no, no, no Možná hoďák, to, hoďák, to byl Polaroid úplně. No, – Asi tak. A jak to změnili na, na to tu barevný, tu barevný, barevný no. tak jako půl, asi tak dva měsíce úplně nadávali, jako, že je hrozný a blablabla. – A teď je to docela dobrý. Mně to vlastně to, nevadí a líbí se mi to možná. – Je to v pohodě. – A mně to přišlo celá v pohodě i na začátku. – Já jsem to ani nezaznamenal, že změnili logo, pardon. – Musíš to aktualizovat. – Tomu neříkej. Ne, jako, to, je, to je těžký, no, prostě, to se a jako nikdy se nezavděčí, nezavděčí ne, všem, To ne, ale, ale docela se mi líbilo, jak Instagram, nebo když s tím začínali, tak ty fotky byly ve čtverci a nic jiného prostě nebylo. Buď to vyfotíš ve čtverci, anebo je do háje, že jo. Pak přidali ty dva další forma, formáty toho landscapeu a portrétu hmm. a taky se jako někam posunul a vím, že už spousta lidí na to musela taky nadávat, ty no, tam, tam byl největší průsor v tom, že... Že, už to není, že... že už to není ten Instagram. Oni pak lidi vlastně. Ještě ve chvíli, kdy byl furt čtverec, jako povinnej, hmm. tak to lidi, lidi začali ochcávat rámečkama, že jo. Já, já si zhodil prostě rámeček no, no, vlastně, nahoru dolů a to, ale v tu chvíli ti to úplně jakoby rozhodilo ten grid jako takový, tu tvojí zeď. A třeba podle mě jakoby přidávání rámečku je podle mě cesta do pekel úplně strašná, protože to fakt vypadá strašně hnusně ta zeď. Hmm. Mně se to fakt jako nelíbí hmm. a že tomu jsem se snažil vyhejbat třeba. A teď samozřejmě to, že to dávají, že máš možnost si dát portrét a, a, landscape, tak je jako super. A na druhou stranu zase lidi nadávají, že ten portrétní mod tě pošle jenom do, do 4 5, že jo? což jako ve zase až takový portrét jako není, jako na vejšku. stejně musíš ořezávat. Jasně. Takže, se, právě, takže no. se, to stejně jako řeší. Zase jako mně se to líbí v tom, že na tom telefonu vidíš líp tu fotku. no na, a proč to neuděláš 16 9? Ale... Uh, já nevím, no. Tak no, jako asi no, důvod ten display, no, jako, že chápu, no, že je 16. No, právě jako, že teď už je 16,9, tak to jsem přednal, tak, ale mohli by udělat Baku 3, když už v podstatě by se ti to vešlo hezky na ten no, ten, ten jsou, i s těma ovládacíma prvkama. Jo, to chápu, no, ale ono jde o to asi, že máš jako různé platformy mobilu. to znamená no. třeba jako na Blackberry, tak jako oni tam nemají vyloženě. Jo, tak jo. jako bereme mobily jako mobily, tak to je třeba od, od iPhoneu 5 a, a, a já nevím, Galaxy, co to bylo, tak to už jsou jako by širokou uhlí telefony, že? Jasný. iPhone 4. Hm to, to byl možná ještě nějaký 4 ku 3 nebo 5, 4 k 5, však, Já si myslím, že měl jiný formát, ale jo, pak jak jo. už se to ro roztáhlo, tak uh, už by se dalo položit jako standard a teďka myslím, že nějaký androidi už ani nemají 9 ku 16, ale snad nějakých do mikrofonu, prosím. 16 desíti nebo něco takového. No, možná taky větší formát. No. Tak já se s tebou nebudu bavit a pak <laughs> budu <bavit> do mikrofonu. <laughs> ne, ale jako je, je, pravda, že jako ty na tom koukáš na tom novém iPhone nebo na čem, že jo, a prostě ti to přijde ta fotka jako, jako, pěkná nebo tak, a potom, nebo i ten Instagram, a potom se podíváš, nebo zjistíš, že jako <coughs> statistiky v České republice jsou takové, že lidi mají prostě v průměru nějaký, já nevím, pět let starý Android, že jo, a, a, tam je prostě. Tam, tam, vidíš jednotlivý pixely a prostě je to strašnější, No, to je další věc. Mně se třeba občas stává, že když třeba dělám stories a, vlastně píšeš text, tak ho už moc menším a pak mi píšou lidi, že ho nevidíš. No, Já to mám jako přes celý displej. Ale, ale mm. oni prostě, když máš pětku iPhona, tak, nebo nedej bože, nějakou Nokia třeba, tak to <tým> <je> no. <tým> Na Instagramu, ale... Ne, to je jasný, tak, no, to je... Je to. Ale ještě vlastně jsem chtěl říct jenom, jak, jak, vlastně jako Androidi udělali nějaký nový poměr stran, teď nevím, jestli to je 16, 10 nebo něco tak on už vlastně ti Instagram rozhazuje ten, ten text, co jsme objevili s kamarádama nedávno, Aha. že ty vlastně občas, když si něco jako někam na, naordinuješ, že chceš mít prostě nějakou bublinku někde, hmm. tak se to na různých telefonech zobrazuje jinak. Jo takhle. Takže to je taky úplně jako, Tato já to... jsem myslel, že to je jako pevně daný, že, že, hmm. že to v podstatě udělá kdyby JPEG nebo něco, že to s tím nehne, ale on prostě pracuje s těma vrstvama a, a rozhodí ti to. To je pravda, no, jako občas se podívám na iPadu, na, na, Instagram a tam prostě tak tam to, tam to to nejde vidíš, ne, vůbec, no, jo, jde, no. ale je to hrozně rozhozený, jako třeba ty stories, a oni stories jsou prostě rozhozený, že jo, na, ta velikost toho neodpovídá tomu telefonu, že ty, ty máš ten iPhone X nebo co to je, tak máš prostě display přes, celou, no. přes celý telefon a uděláš print screen a dáš to na Instagram a vidíš, že to máš vyříznutý, že, že prostě to je nějakým způsobem... No, osekávaj to. Osekávaj to, kávaj to, kávaj to, kávaj to, kávaj to, je to samé právě, jak teď je třeba těch 16 10, dejme tomu, tak právě když třeba na iPhoneu na, na, na 6, 16, dáš text na roh, tak na tom Androidu ti může zmizet. No Jasně, no. to prostě je, ale, ale, může se to stát, což jako není úplně. Já já ale no. to už tak řešíme asi. Jako ne, tak jako je to, je to spousta věcí, že? tak jako mě ten Instagram baví, třeba koukám na, na fotky, sleduju prostě pár lidí, kteří se mi líbí, jak fotí a na druhou stranu mě na tom trošku frustruje to, že prostě jednak jedna prostě Instagram se mění, že jo, otázka je, jak dlouho to vydrží, protože asi jako všichni známe příhodu nebo prostě ten příběh s, tou, s tím Facebookem, kdy že jo, nejdřív dělali to, že nalákali lidi, aby tam šli a, prostě příběhem všechny kamarády, nalákali firmy, aby tam udělali stránky a Měli fanoušky, a potom, když budou jim něco chtít říct, tak jenom hmm. tam přidají příspěvek a všichni to uvidí, jak, jako všichni tam šli, jo. A, a dneska prostě, když máš na Facebooku 100 000 sledujících, tak tak můžeš mít na Fotku v pohodě 10 lajků, že jo. Hmm. A nikdo to nevidí. A tak nějak se to začíná osekávat na, postupně na tom Instagramu. Po, postupně, myslím, v řádu, já nevím, já jsem se přidal třeba před 5-6 lety, nějak jako, já nevím, jak je to dlouho. Hmm a za tu dobu se to neskutečně změnilo. Jako. A Nejvíc jo, to se to je. změnilo tím, že už ty už to není chronologický, ten feed, že, jo? že prostě hmm. teď se ti to tam různě střídá. Já to jako beru, že ten toho obsahuje tam jako neskutečný množství, tak asi nemůžeš tam vidět prostě chronologicky všechno. Ale jako, nevím, když, když máš dobrý den, tak to prostě ten tvůj příspěvek jako uvidí 5 lidí, že jo. to tak jako těžký, ono, oni vlastně ten Instagram ti dal podal nějak jako ruku a teď ty lidi to chtějí úplně zase schramstnout úplně jako strašně. Jako, no, no na druhou stranu to chce udělat i Facebook, jo. No. Facebook zase dělá úplně to samý, že jo. Ty prostě vzali dobrou, dobrý nápad od někoho, od nějakého produktáka, který fakt vymyslel dobrou aplikaci nebo dobrý, měl dobrý nápad na, na, na produkt a dali to teďko marketákům, aby to prostě skurvil reklamama, že jo. To prostě... Hmm. Um, chápu, že na tom chtějí vydělat, ale, ale tak jako asi, nevím, no, mně přijde, že v poslední nevím, možná roce a něco, je tam, tam chybí takový ten odhad toho, kde je ta hranice. A myslím si, že to vyvrcholilo vlastně teďko nedávno, kdy odešel ten zakladatel Instagramu z Instagramu hmm. a, a, skončil. A protože řekl, že už prostě to už dál jako nebude, nebude dělat. Asi prostě dostal... No, ne, tak asi prostě mu na, ve Facebooku řekli, hele, tak prostě udějte to tak, abyste měli, já nevím, revenue měsíční, já nevím, miliardu dolarů z toho, a, a, a jo, to... to znamenalo z jeho pohledu to, že už by to byl moc velký zásah do té do aplikace, už by to nebylo zajímavý. A ona jako na jednu stranu, ten, ta bublina kolem toho Instagramu musí někdy prasknout. Určitě. A, a prostě ne, co se potom jako bude dít. A určitě jako dobrý si prostě v podstatě to portfolio. Uh, když se tomu někdo chce věnovat, dejme tomu, jako influencer, nebo když na tom chce založit biznis, tak jako je, je nesmysl se věnovat jenom Instagramu. To, yes, to, no. to, to je i důvod, proč třeba já jsem začal víc zase vožovat YouTube a, a, a jiné platformy, protože nevěřím tomu, že ten Instagram furt pojede a, a že to bude fungovat. A přesně když se konstalo, te 14 dnů zpátky se mi z ničeho nic změnil ten Instagram. A nevím, jestli si ti to taky stalo. Jo, stalo, stalo. Jak, to ne, udělá, na to swipe, jak, jsi že, no, že si swipeoval, že jsi nejel dolů, ale swipeoval Přesně, so. Tak ty bohle, to, to, to jestli nastane, tak Teda před chvilkou jsem říkal, že lidi nemají rádi změny, ale tady na to se bude kurva blbě zvykat. No, no. To... Ne, já, jsem, jako, já jsem to tady neviděl, viděla to Janina. Nebo stal stojí, tak mi to hned píše. Tak říkám, hmm. to je nějaký divný, ne? Tak si to vygooglu A tam první zpráva prostě na internetu, na Google, jako Instagram změnil uh, jako feed z, jako z vejšky, na šířku a, a people freak out, že, že prostě všichni na to, to, a trvalo to asi hodinu, než to vrátili zpátky. Řekli, no, že to byl omyl, ale samozřejmě to testovali. Ale to, že Může to testu, myslím, že už je pár lidí si to odzkoušeli a říkali, jako, že to je i dobrý, tak jako já nevím, jak to jak, jak ono to, je to Bych vůz... to Martina je, která chtěl poznat. Je v to v zvyku, ale já jsem prostě. Jak je význam, jak jsem furt dělal tím palcem, to dělal jsem tam úplně jiný věci, než, to, než jsem chtěl dělat. A, a, fakt to prostě bylo divné. Říkal to ten Hinek Hampel, no. přesně on říkal, no, jsem to odzkoušel, není to špatný, říkám, OK. Tak ono to je stejný, jako jsou vlastně ty stories. Ono se s tím dosle stories právě, protože v tu chvíli to bude fungovat úplně stejně jako stories. To si právě což, nešlem, no. což je jako zvláštní a blbě se to bude dostat. A mě teda nejvíc na tom rozčilovalo to, že jsem zvyklý, že když swipnu doleva, tak se dostanu do zpráv. Hmm. Takže já jsem chtěl někomu odpovědět a furt jsem si projížděl nový, nový fotky. <laughs> no, <laughs> nevím, nevím, jsem Oni potřebovali prostě to do po konce kvartálu asi zvýšit engagement, no. podle mě, a, ty, jo, to. Takže, takže to mě. to A pak jsem ho vypnul, zapnul a najednou to zmizelo. Říkám, hů, huh, ty dobrý, ale jako... Tak možná, a nastane to, no. možná jako ve způsobu Tinder, No <laughs> líbí se mi, nelýmí, no, ale svakování ale... doprava nefungovalo, tak to bylo všechno asi na Nedávalo na... <laughs> <laughs> si srdíčka jo. <laughs> ale a tady máme otázku, jestli se tím dá jako uživit tím, co děláš, když jako cestuješ a fotíš. Jestli... Protože ty jsi to jako nedořek, ty jako ještě někde pracuješ že jo. Jo. No, Já že to jako naťukli, asi jo. Já ani nevím. Asi, no možná předtím, možná si to pletu. Ale ty vlastně ještě jako pracuješ, že jo, normálně na full time, tohle to v podstatě, je tvoj, tvůj koníček. Zatím, Zatím ještě než. pracuju, já teď už jsem to pustil teda trošku do veřejnosti, že vlastně jsem dal výpověď a full time teda jsem do jel, v podstatě jako full time jedu od nějakého roku 2011 a do konce února ještě jako budu chodit do práce normální, to znamená od 8 do nějakých 5 a co jsem, se dělal? Dělal jsem, nebo dělám v práci v distribuční firmě and distribution, a ta se stará o dovoz značek jako je třeba Volcom, Fox, potom třeba Kola Kona, BMC a, a tak dále. Nevím, jestli znáte nebo ne. To jsou spíš nějaký... takové jakoby yeah. bajkové značky, tak jakoby na volnější čas, dejme tomu. A já tam mám na starosti, my tomu říkáme jako nějaký Insight Sales nebo něco takového. Mm -hmm. uh, já v podstatě jako komunikuju s těmi značkami, které dovážíme jako distribuce, uh, vytvářím objednávky, sumarizace objednávek, posílám jim to a v podstatě mám na starosti ještě tak nějak naše obchodní zástupce, že jim právě dělám jako podklady, takže já vytvářím ceny, takže ve směs 80% mý pracovní doby je prostě Excel a, yeah, a yeah, Jasně. Yeah. Jako... Nicméně jako to téma je takový třeba podobný tomu s tím, s tím bajkem. A... Jo, já jsem, já, jsem, v podstatě jakoby z dětšina, já na no to teda nejsem úplně pišný, já si to teda řeknu, já jsem dělal finančního poradce, když jsem, když jsem vyšel ze školy, ze, ze, střední. Každý nějak začínáš je mladý. Každý, blubý, každý je. si tím, možná i většina lidí si tím už prošla. A to jsem dělal asi nějaký tři roky. Mě to začátku celá bavilo, protože uh, jsem byl nějakým způsobem uh, vlastně v kontaktu s novéma novýma lidma a mě nejvíc bavilo jakoby, dělat si nějaký ten tým a pak vlastně já jsem začal už i přednášet, dělal jsem různé jakoby, přednášky a tak dále pro třeba 20-30 lidí a, a, to jsem byl relativně mladý, to mi bylo třeba nějakých 21 a to mě fakt jako začalo bavit, akorát, že pak jako ten produkt, který my jsme vlastně prodávali, což byly ty pojistky, jsem zjistil, že není úplně tak ideální a já hrozně rád prodávám něco, čemu nevěřím, takže mm. jsem od toho odešel a v podstatě odstěhoval jsem se z Děčína do Prahy, kde jsem už měl práci domluvenou zase v cyklistice víceméně yeah. a tam jsem byl čtyři roky necelý a teď jsem čtyři roky vlastně tady. A všechno to je spojení s tou cyklistikou, protože jsem měl kontakty, ty lidi mě znali a vlastně jenom jsem prostě šel vlastně ke kamarádům v podstatě pracovat a, a něco vytvářet, co, co, vlastně mě bavilo. A díky tomu, že jsem znal ten trh cyklistický, tak to pro mě bylo jako relativně jednoduchý se, se tam nějakým způsobem uchytit. Hmm. Takže to bylo jako dobrý, že v podstatě to byl takový skoro i dream job pro někoho a vlastně jako musím i poděkovat vlastně mým zaměstnavatelům, protože jako byli na mě hodný celou dobu a, a, spousta lidí by v podstatě z té pozice, na které já jsem jakoby neodcházela, ale většinou to je tak, jako, že chceš něco, co nemáš. A, a, mě strašně jako začalo teď poslední dobu, jak jsem začal víc cestovat, tak já, jak jsem seděl v té práci těch 8 hodin yeah. a viděl jsem, že venku prostě na se schyluje prostě úplně k nějakému mega dobrému západu, východu, nebo prostě dobrý podmínky a to. Mm. A teď já jsem prostě se seděl, musel jsem dělat ty maily, tak mě to prostě začalo fakt jako deptat a zjistil jsem, že v podstatě ani už mi nejde tolik jako o ty peníze, jako o ten čas a mě letos bude 31 a nějak furt poznávám víc a víc, že ten čas je v podstatě ten to nejdražší a snažím se ho co nejvíc užívat, no. takže jako to nějak lidi přehodnocuju. Si, lidi si všichni myslí, že to aktivum, který mají, tak je nějaký barák nebo nějaký auto nebo peníze, že tam je jediný aktivum, který člověk má, je čas. No. Přesně tak. A ono je jako na jednu stranu hrozně hezký dělat a pracovat nebo dělat práci, která tě baví a je to tvůj koníček, ale ono v tu chvíli se to z toho koníčka stává ta práce, takže ono to vždycky jako má taky jako svoje pro a proti. Tak ty si jako ten svůj koníček našel a tak jako se jako začal, my jsme se o tom posledně bavili s Petrem vlastně, jako že člověk jako když pracuje, tak a prostě chci někam zase, jak říkáš, jako každý vždycky nikdo nechce zůstat na stejném hmm. místě jako pořád, nebo jako asi spousta lidí, že? Tak ja. je fajn prostě při práci začít dělat třeba něco, co tě baví a zkusit z toho udělat nějaký podnikání nebo business nebo něco. se tak. No. Já v podstatě, když jsem končil tady v té první práci v Praze, co jsem, letech, tak jsem chvilku myslel, že už se jakoby budu živit focením a tohle, ale to bylo před čtyřma rokama, takže to jsem ještě neměl žádnou základnu v podstatě jako hmm. nějakých followerů a tak dále, který by mě trošku tlačili někam a zároveň i třeba přinášeli nějaký zakázky a tak dále. Takže to jsem po měsíci zhodnotil, že to asi není úplně cesta, kterou bych se chtěl vydat. A jednu chvíli jsem i začal řešit to, že budu fotit, já nevím, rodiny a fat, že si udělám ateliér a tohle, říkám, ty to já vlastně asi vůbec nechci. Jako. Hmm. Takže to jsem opustil a naštěstí se našla tato práce. A až vlastně teď v průběhu té práce jsem zase začal si vlastně zakládat nebo budovat nějakou základnu a vlastně se mi z toho Instagramu a z toho Foceně tady z toho všeho stal druhý job a už to prostě teďka nešlo jakoby zvládat časově, že v podstatě... A, a se toho, jako, jak jsi říkal, že z té práce, kterou máš rád, nebo z toho dream jobu, že se pak ve finále stane jenom prostě ten job, kam chodíš od 8 do 5. Ale já s tím i jako s... trochu počítám a no. budu to brát zase jako nějaký další vývoj. A na druhou stranu, jako sám sebe považuji za poměrně starýho a vím, že už není úplně čas ztrácet Jseš čas. Mladý, je 30, ale... <laughs> jo, to, ale jako vím, že už jako to utíká rychlejš a rychlejš. A... Já si říkám, že tady budu 150, takže já jsem jako Zubo. v klidu, no, oko. <laughs> takže já si myslím, že máme čas dost. Do no. <laughs> takže, takže jako si to chci ještě jako vyzkoušet a dát tomu šance jako být na volné noze. A v dnešní době je té práce tolik, že prostě jako se nebojím, že kdyby to náhodou nešlo, takže bych se někde neuchytil. A jak se dá teda jako vydělávat? o těch těch jako možností je strašně moc. Jako můj plán, když to řeknu byl by business plán, jak se snad možná uživím je, že samozřejmě přes léto chci fotit svatby, mm -hmm. protože to samozřejmě už jako by smrdí spíš tou prací než, než tím koníčkem, ale jako loni, vlastně ve, ve 2.18 jsem měl nějakých asi 12 svadeb a zjistil jsem, že mi vlastně baví, mm -hmm. i, když, i když to je jako docela velká šichta, v podstatě jako 12 hodin někde být s cizíma lidma a, fotit je a, a, je to i velká zodpovědnost, ale možná proto to beru jako nějakou výzvu a zatím je to fakt jako dalo by se říct i naplňuje a zároveň to je dobrý přivýdělek a já jsem potom zjistil, že v podstatě jakoby za já nevím, dva, tři víkendy jsem schopný si vydělat to, co vlastně v té práci, tak najednou mi to začalo šrotovat v hlavě. Jo? Říkám, ty tak já když si teď se ženu kšefty na víkendy, i kdyby to měly být svatby nebo něco jiného, a tak budu mít ale furt jako pět volných dnů, takže se mi to jako otočí, že, jo? že mm. místo toho, abych pracoval pět dnů a dva dny si užíval víkendu, což v podstatě si dáš pátek večer panáka, v, nedě, v sobotu tě bolí hlava, mm. takže máš jenom den a půl, tak, jako, tak jsem to prostě zkusil, jestli to prostě nebude fungovat jako otočeně. No? Takže mm. jako teď bych rád, ty všední dny věnoval spíš tomu cestování, sbírání materiálu pro sebe, pro ten, pro ten můj Instagram a, a doufám, že přes leto budou nějaký svatby, už teda jako něco mám nasmluvaného, nějaký volný termíny ještě jsou, ale prostě nějak jako to skloubit. No. Ale zároveň jako nechci, nechci to celý směřovat na to, že bych se chtěl věnovat a živit focením. To, jako tomu za stolek nevěřím, že by to šlo, takže já to chci jako rozdělit. Chci to rozdělit na nějaký marketing, dejme tomu influencerství, nebo já nevím, jak to nazvat. Hashtag spolupráce. <laughs> Hashtag spolupráce. Uh, takže, takže, to chci vyhashtagovat, uh, pak chci vydělat nějaký peníze jakoby v podstatě focením jako takovým, což můžou být třeba u fotografů, to samozřejmě jsou svatby, focení lidí jako takových, samozřejmě potom nějaké zakázky, ty jsou, ty jsou nejlepší, když jsou samozřejmě pro, pro dobrý značky. A, a další takový jakoby pilíř, kterýmu který se chci věnovat, je to předávání dál, to znamená workshopy, které jako jsem začal dělat vlastně ve 18, dělal jsem jich, tyjo, teď nechci kecat, ale třeba nějakých 12 a, a feedback jsem na to měl relativně dobrý, tak, tak jsem si říkal, že bych to předal dál, prostě, no. což se zase vracím k tomu začátku, že mě hmm. baví jako dělat přednášky a takové věci, takže hmm. se mi to tak nějak všechno uzavírá a, a začíná se to tvarovat. A jak do toho hmm. zapadají ty prísety nebo kalendáře? to, to, jo, to je docela takový, tak jako presety, to je to předávání těch nabitých zkušeností, protože on někdo bere presety jako v podstatě hotový filtr, jako třeba máš ve jo, aplikaci a jenom na to prostě prdneš nějaký filtr, tak, tak a někdo může používat presety, ale já se snažím těm lidem jako to spát ty presety tak, aby oni viděli, jaká já ty fotky a aby to bezmyšlenkovitě jenom nepoužívali a neaplikovali na ty fotky, ale aby se podívali, s jakýma hyblátkama já hybu, jak, jak to nastavuju a co to dělá, a ideálně, aby se upravili podle sebe a potom je používali už upravený, protože za prvý uh, já fotím na Sony a, a presety, které já používám na Sony, jdou třeba blbě použít na Nikon. A, a, a to... On zase tak jako významně zvedá a chce asi něco říct, ale... Tak, takže jako nejde to používat tak univerzálně, jako, jako jsou prostě klasické filtrovací aplikace. Takže ty presety beru spíš jako takový výukový uh, nástroj pro, pro, ty lidi, kteří to myslí s tou fotografii jako vážněji. No a kalendář, to jsem si prostě letos vyzkoušel a nevím, jestli na tom budu ještě pokračovat nebo ne, ale chtěl jsem to mít za sebou, chtěl jsem to prostě zkusit. Tak kalendář je krásný, díky, že se nám přines, ten si tady vystavíme, <laughs> jako, ale ale to je, jako, to je, to je těžký, že jo? Teď prostě teď chceš přijít na to, aby, aby, tě to jako živelo, tak člověk musí prostě zkusit různé věci, aby zjistil, co vůbec funguje, že jo? Vy ty svatby a vy tyhle jo. věci, že A za, za mě jako, já si vždycky to snažím fakt jak nějak diverzifikovat a rozložit ty rizika opravdu jako, aby, aby jsem nespolíhal na Instagram, který prostě z jednoho krásného dne může být placený. A hmm. nebo něco takového, že prostě ale to taky. Pro... jako si říkám, kež by byl placený. No, ono by to možná nebylo špatné. <laughs> to Ono by, no by to nebylo tak špatný. Hele, jak fungují teda ve finále jednou z těch metod, jak jako si člověk může přivídat, jsme si to dělali s jako hashtag spolupráce. Jak to fungují ty ty spolupráce teda na Instagramu? Já jsem totiž koukal na tvůj profil ty jsi tam měl krásné fotky Bavoráku. Mm -hmm. Tak to je zrovna. To, to si to, to bejvá většinou asi neplacený, bych řekl, že jo. Může to být placený i neplacený. Mm. Uh, pro mě to asi teda jako přiznám, že, že to na, z těch bavoráků, já jsem jich neměl moc, to byly třeba tři, čtyři auta, kterými jsem měl půjčený. A já jsem si vždycky zaprý chtěl zajezdit v MK <laughs> nějakým, <laughs> takže jsem měl radost, že v podstatě by mě oslovili. A tam, tam, to fakt byla spíš taková jakoby spolupráce, že já jsem jim nějaký nějaké fotografie, které výsledku možná ani moc nepoužívali, ale možná se někde ještě objevějí. A já jsem si mohl prostě zajezdit s autem a tam z auto bavráku a vlastně ono asi i u jiných jakoby značek těch automobilek to funguje možná i tak, tam je to tam taky trošku složitější, že oni třeba některé auta potřebují zajet, aby prostě třeba se o tom mohli prodat, že jo, a, a tak dále. Mm -hmm. Takže a třeba na ty MK nepůjčují všem, protože je to přece jenom jako ne, ne, nebezpečný, ale zákeřný auto a, a když to prostě by půjčili nějakému vendelínu, který neumí řídit, tak by, tak by to nemuselo dopadnout dobře a se mnou už měli dobré zkušenosti, takže, takže jsem prostě pár takovýchhle aut dostal Ne. na půjčení. Takže to jsem si spíš jako užíval, ale samozřejmě je. potom jsou různé kampaně, kdy tě osloví nějaká značka a řekne, buď je chce tebe zapojit a použít jakoby tvoje jméno, že jo, na, na to, aby si Skrz sebe spropagovali jejich jakoby, brand. Mm -hmm. A nebo samozřejmě mi může někdo oslovit jako fotograf, že by chtěli nafotit třeba nějakou kampaň, což, což samozřejmě je jiný zpěněžení, a tam asi nemusím dávat hashtag spolupráce. Mm -hmm. ale no, to Možná, to možná hashtag, hashtag pracuju sám na sebe. <laughs> <A> <laughs> hashtag živnostník. <laughs> hashtag, hashtag big, big money. No. <laughs> hashtag babiš. Dobře, kopnu to. Ale uh, těch možností je spousta. No. samozřejmě. Ideální jsou ty kampaně a, a, tam pak se dostáváme ale jako na, na, na ten tenkej let hashtag spolupráce mm -hmm. a jsou prostě lidi, kteří asi tě jen tak neosloví někdo, když máš 500 followerů, že? Takže ty, ty, se snažíš jako dostat samozřejmě nějakou základnu, aby si byl pro ty firmy zajímavý, protože samozřejmě, když ti někdo dá něco na nějakou spolupráci, tak to je kvůli tomu, že z toho taky chce něco mít a to si občas někteří lidi neuvědomují. A, a, v podstatě s tím jsem se setkal už, když jsem je na tom kole, tak všichni chtěli sponsoring. A, a, ty lidi si vůbec neuvědomovali, že vlastně ten sponsoring je vlastně obou straně prospěšná spolupráce. A, a občas někdo myslí, že chce začít jezdit na kole a chce sponzora, aby mohl jezdit na kole a neuvědomuje si, že potřebuje, nebo že to sponzorství je o tom, že ty musíš ty firmy něco dodat. A to samé vlastně funguje i vlastně v těch spolupracích. A já za mě osobně si vybírám spolupráce, kterými sedějí. A značky, kterými se děje, a většinou ty spolupráce se snažím výst i dlouhodobě, protože nechci být takový ten typ blogera, že jeden den si vyfotím Coca-Colu a druhý den si vyfotím Pepsinu, protože Pepsi mi nabídla na, na třetí týden v únoru víc a Coca-Cola mi nabídne víc na, na, něco jiného. Nebo já prostě hmm. jako nechci se mi takhle kloubit a snažím si to nějak vybírat. Jakoby, no. Takže... Tak ono jako většina lidí se to možná neuvědomuje, ale dneska minimálně na tom Instagramu, kdy, když má někdo víc, jak třeba 10-20 tisíc followerů, tak už... Eh... A nevím, když se potom pojáš do toho feedu nebo do těch stories, tak vidíš každou druhou fotku, nějakou reklamu. A to, že to tam neuvede, ale ukazuje tam, jako, že zrovna se, já nevím, namazala holka nějakým krémem hmm. nebo nějakou řasenkou nebo já nevím čím, tak lidi si myslí, jo, tak to je hezký, jo, jo, tak si, já nevím, asi udělala radost nebo něco. a dneska je to jako všechno tohle, to je Ta spravilost. reklama je všude. Jako... To, je to, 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 prostě... A mě, mě třeba právě přijde trošku takový přitažený za vlasy, jako dá nějaký hashtag spolupráce, anebo tam psát, že to je spolupráce. Hmm. Uh, protože za prvý právě, jak jsem třeba odkojený, tím skoro profesionálním ježděním a kole, kdy jsem měl sponzory. A to jak kdybych přišel na, na, prostě startovní rampu a teď bych všem těm jako závodníkům, co by stále okolo řekl, mě sponzoruje Kona, <laughs> tak jenom abyste to věděli. Jo. <laughs> Víš, že to je prostě taky divný, to prostě, se tak s někým spolupracuješ, tak, tak teda buď seš, jakoby, když to řeknu blbě, prodejná děvka a, a jsi schopnej... Uh, <laughs> Teď jsem řekl něco málem blbýho, jako fotit reklamu na nějaký telefon a, a pak se ukázat s jiným telefonem. Hmm. <laughs> a, ten, to, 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 to je běžný, stane a se, ne? to se stane. <laughs> a, a jako je ti to v podstatě jedno a jde ti fakt jenom o ty peníze, anebo prostě si ty spolupráce a ty značky vybíráš a chceš, aby k tobě sedly hmm. a pak ale jako ty followeri by měli by na to zvyklí a vědí, že prostě spolupracuješ s tou danou firmou, jako třeba dejme tomu já spolupracuju se Sony nebo třeba s Peak Designem a, a dám za to ruku do vohně, a chci, aby si to ty lidi se mnou spojili. A to ve výsledku, já bych musel vlastně ke každý fotce, kterou dávám, už teď mu dávat spolupráce, hmm. protože je to focení na Sony, anebo, nebo mám na sobě prostě baťok, který nosím furt a, a, jelikož prostě chodím v přírodě a rád, nebo mám, mám rád styl fotek, kdy tam je tam nějaká postava a když jsem sám, tak se vyfotím a ten baťok mám prostě na zádech, tak to není jako reklamní fotka nebo něco takového, ale Prostě to ke mně patří. Tak, tak takže... jako na druhou stranu, to mě to musí jako pochopit z, tý, z, tý, z toho druhého pohledu, že žádný z těch sportovců, který já nevím, jezdí po ledě nebo já nevím, jezdí na lyžích nebo na snowboardu jezdí profesionálně, tak, tak je jasný, že nikdo nebude dělat nic zadarmo. Tak jako bylo by to úžasné, kdyby si prostě nevím, mohl lyžovat celý, celý den, celý život profesionálně a nemusel si nikdy řešit peníze. Ale prostě někdo to zaplatit musí, že z něčeho žít musíš. To je jako jedna věc a druhá věc, že potom jsou lidi, kteří samozřejmě mají ty peníze. A, a koupí si prostě foťák, nějaký foták, jako nějakou značku, nebo auto, nebo cokoliv, hmm. a už se s tím nemusí vytahovat. A to je zase úplně jiná sorta. No že? Ale, ale přesně jakoby, uh, ta podpora od těch brandů je fajn. A na druhou stranu si myslím, že je hezký, že ty třeba začínající fotografové vidějí že se můžou dopracovat někam, kde kdy prostě třeba někdo půjčí foták nebo jim dá slevu na, na baťoch nebo něco takového a myslím si, že to pro ty lidi je jakoby motivační, hmm. ale jako přehánět to s tím, že prostě už se mi i stalo, že mi třeba někdo jakoby vynadal, že jsem nedal do stories hashtag spolupráce, že jsem si vyfotil auto <laughs> na benzíně. Jo, to, to se stalo prostě. Já se to přiznám, komunikuju s benzinou, ale nemám s ní zatím žádnou spolupráci, jenom prostě pro mě osobně už vlastně z doby, kdy, kdy jsem jezdil na kole, tak pro mě byl sen mít prostě sponzora benzinku. Že jsem si říkal, že ve chvíli prostě budu mít nějakou, nějakou benzínku jako sponzor, hmm. tak to bude hrozně super. že protože Si budu moc cestovat a nebude mi to tolik stát. Yes, Takže teď teď už konečně jsem dos, dospěl do stády, a jsem si řekl, ale mám nějakou základnu, tak to zkusím. Nebude mi to trapný. Protože samozřejmě, kdybych měl 1200 nebo 1000 lidí až napsal někomu, tak se to asi nikdo ani nepřečte. Hmm. což je. Což je, což je by the way, jako škoda, protože když, když, jsme se bavili o těch, jako, jak je Instagram pře, pře a během Vánoc se tam objevily prostě sleva, nevím, 20% na, na, všechno. Na, na, všechno. a hm. jako mířilo to tam jako na tebe stories, pak ty reklamy ve feedu, všude to bylo prostě sama jako slevová akce, jak jsem si říkal, ty to by bylo hrozně fajn, kdyby tam třeba někdo nazdílil právě slevový kód na pumpu, že, že zrovna potřebu si natankovat, tak ať mi tam dá slevový kód, který, který, řeknu jako u kasy a řeknu benzina 10 a paní mi tam cvakne minus 10 a já, a já jdu, a já jdu že? Na benzině řekneš tajný heslo kubajs, ale... Yeah. <laughs> já jsem to snažil domluvit, ale to si úplně takhle to nevíde. Ale, ale, ale to zkus, bylo, zkus, bylo, zkus, bylo zkus. to hezky. A já právě třeba teď teď jsem, já jsem v podstatě ještě před Vánocema si založil vlastně jako highlightech na stories, vlastně spolupráce, který já dělám. A vždycky, když už teď mám nějaký brand, pro který, jako se kterým spolupracuju, tak se snažím právě něco uhádat pro ty lidi, kteří mě sledují, aby z toho měli i něco oni. Protože přesně jako za prvý ty produkty používám já, tak vím, že jsou oskoušený a že to funguje dobře. A, a přijde mi by fajn, aby z toho přesně ty moji sledující taky něco měli. Abych třeba, když já dostanu tričko, tak aby oni aspoň dostali třeba slevu na to tričko. Takže jako se snažím taky něco uhádat a, a třeba zkoušeli jsme to zdáme jídlo, s kterým jsem začal spolupracovat, protože to pro mě je zrovna taky, ten je něco jak ta benzínka, prostě ve chvíli, kdy můžu spolupracovat něk s někým, kdo mě nakrmí, tak je to prostě krásný. Hmm. <laughs> no, to zrovna člověk používá, vejt. A my jídlo jsem ho jako fakt používal už předtím hodně a měl jsem to rozkoušený a taky přesně jsem si řekl, tak já je budu chluku označovat, třeba se mě všimnou a, a ně, navážeme nějakou spolupráci. A prostě to klaplo a teď prostě vymýšlíme různý jako samozřejmě uh, modely, jak by to mohlo fungovat a, a tohle mě prostě baví. Ale, ale, jakože občas se mi stane, že někdo napíše, hele, my bychom chtěli, aby si nám zpropagoval, my ti pošlem náš, já nevím, diář, Můžu no. prostě tě jako u nás nazdílet a teď já říkám, hele, jak já mám prostě vymyslet fotku k sobě na feed, a když se vždycky koukal se na můj feed, hmm. <laughs> já tam prostě nějaký papírnictví nebo něco, nebo jako. <laughs> a, a teď, jako prostě, že to občas ani nedává jakoby smysl, jo, hmm. a, a vzít prostě tak, jak třeba jsem měl vyfocený ten telefon, nebo třeba takhle má ten Instax, tak třeba ten používám a ne, ne, nemám jako s tím takový problém, ale že bych se takhle chytil diář a snažil se to prostě zakomponovat, hmm. jasně, šlo by to, ale buď by mi musel teda dát fakt hodně peněz, a toho <laughs> a nebo bych se prostě, nebo jako prostě radši řeknu, hele, voslov radši někoho jiného, protože u mě to jsou vyhozené peníze. Protože prostě u mě nejsou lidi, kteří si kupují papírové diáře. Teď to jako jsem Double blbý příklad, yes, ale no. jako. Stává se prostě takovýhle podobný dotaz. Mně přijde, že, jako, že, většina těch spoluprácí, který, který, ty firmy posílají, tak za že si neuvědomují, jako, že za to třeba, jako, mně přijde, že všichni chtějí něco za barter, že, že prostě ti pošlou, já nevím, diář, aby si jim dělal pouze, že no. Což jako je úplně nejlepší. A když už teda jako nabídnou peníze, tak ti nabídnou nějaký drobný. Tak který... jako ono třeba, kdyby tě někdo řekl, pošleme ti letní gumy, že jo, tak jako to, to se asi dá vybartrovat. Dobře, tak to je něco jiného. Ale je to přesně o tom, jako, jestli ten barter je takovej, a ty si to musíš jako ten influencer uvědomit, jestli ho opravdu potřebuješ. A, a ve chvíli, kdy to jako není tak úplně nutný, tak už jako, když to ta firma sama nenabídne, že buď ti to nechají ten produkt, anebo ti to zaplatěj, hmm. tak si o to opravdu říct, protože jako v uh, občas teď zrovna jsem zřešil jednu spolupráci a říkal, hele, já to úplně jako nepotřebuju, ten, ten produkt bych normálně nepoužíval, tak jestli chcete, tak jako můžeme něco vymyslet, ale zase spíš jsem se snažil dlouhodobě, že bych to třeba začal používat a nějak to jako by propagoval, ale přesně dávat jako takovéhle jednorázovky hmm. uh, nemám, nemám, úplně rád. Tak u nás je to, jako, u chlapů je to horší, že? Jo? protože jako, já nevím, krem používáš možná jeden, že jo, zase nepoužíváš, tak jako u těch holek přece jenom těch produktů může být milion. A, no, a my, když už něco už nějak, to jsou relativně drahé věci. Hmm. – No jasně, no, tak že jako, prostě. co můžeš, jako dron, nebo já nevím, iPhone, nebo já nevím, Sony, že jo, tak to je prostě bavoráka, tak jako. – No. <laughs> – Nevím, no, jako je to takový. – Já mám rád škodovku. – Jo, já neříkám, že ne. No, tak jako to je takový to zákulisí toho, toho influencingu možná, je není možná takový, jak si většina lidí představuje. No, – Jo, jako, jako, nebo ne všichni, ale spousta lidí se asi bude myslet, že je hrozně hezký prostě dostávat Uh, nebo mít půjčený auto a, a, a nebo prostě, já nevím, nechat si otestovat objektiv, nebo že dostaneš nový sklaby z a tak dále a tak dále, hmm. ale prostě ona to je práce, jako to už prostě ty už, když už ti někdo osloví a něk, buď ti něco dá nebo ti to chce zaplatit, tak už prostě musíš odvízt nějakou práci a musíš to udělat dobře a zároveň jako není jednoduchý těm našim lidem, těm, těm sledujícím v České republice něco jakoby prodat, a zakomponovat tam tu reklamu, protože mi přijde, že Češi jakmile cítí, že tam je trošku reklamy tak prostě ne, nelajkujou, hmm. nekomentujou, jsou, jsou, většinou naštvaný, nevím, jestli třeba závidějí nebo něco, ale fakt je to těžký jakoby, to nějakým způsobem zakomponovat vlastně do toho tvýho života, do Instagramového nebo onlineového a tak. Jako, myslím si, že to je trochu není jenom jako úplně specifikum Čech, že to je víceméně všude. Občas si vši, člověk všimne i na těch zahraničních účtech, že, že, když tam prostě dávají fotku, jak jsou někde na pláži, nebo jak vylezli na nějakou horu a fotí tam západ nebo něco, hmm. tak to má hrozně lajku. A pak tam tam nějakou prostě spolupráci s hotelem nebo s aerolinkama, tak jako laky to samozřejmě má, vidí to lidi, ale třeba ti to mít lajkujou. Like, wow. což, což je, taky ten for, že jo? ty potom tam máš ty, ty, statistiky, můžeš se na tom Instagramu podívat, kolik lidí ten příspěvek vidělo, nebo tu hmm. fotku vidělo a vidíš ty nepoměry, že třeba když máš tu spolupráci, tak sice to vidělo třeba stejné množství lidí, ale půlka z nich jenom lajkla. Že jo? Ještě, nejlepší, normálně. ještě nejlepší potom je, když to třeba jako ti, nemá takový úspěch ta fotka, ale máš tam třeba ne, nějaký odkaz, že, že, ho sleduješ a vidíš, kam se třeba proklikají a jestli použijou ten kód. Mm. A teď prostě vidíš, když už se stane, že třeba jako by použití toho kódu bylo víc, než si dostal lajku, tak si říkáš, ty, že ty lidi jsou fakt jako prostě, mm. si šáhnou prostě pro ten kód, třeba nějaký slovovej, ani nepoděkujou a tím poděkováním se může brát to, že ti to volajkujou a, a jenom to prostě použijou, konzumujou a to ano. Ale tak to asi se prostě musí brát. A já, říkám, myslím, já si to dělá hlavu já, já, já myslím, že to je prostě všude po světě. No, jako jako mně se třeba líbí některý ty profily zahraniční, ale to už prostě ček, musí mít opravdu asi milion lajků a aby tě zvali do různých těch rezortů, prostě jednou jeden týden jsi na Maledivách, jednou na Fidži, že jo? pak jedeš někam na Zelen nebo do Austrálie a takhle jsou opravdu lidi, kteří mají milion followerů a jenom takhle cestují a už jako nic neplatí, že jo? vždycky dostanou má 10 tisíc dolarů a na týden a přiletěl za darmo sem, že jo. To je, to je Jacob teďka, že jo, ten je asi nejznámější tím, ten dělal kampaň, kampaň pro Emirates, když hmm. byl v Dubaji. Nádherný video, fakt jako nádherný, jestli někdy budete jako na YouTube, tak si tam zadejte Jacob Dubai a bude jako z toho, co byl jako schopný to ten influencer jako natočit, jo, pro ně. A to se mi právě líbí, jako, že ty lidi umí jako fakt to jako udělat ten krásný obsah, jo? Mm -hmm. No a, a taky, ono... mám, mám pocit, že ten jako jeho obsah pak nebyl lajkovaný, protože on tam pak přidá, byl asi měsíc, kdy v prostě v kuse pomalu přidával jenom jako fotky z Dubaje a lidi cítili, že to je kvůli tomu, že byl prostě sponzorovaný Emirates. Mm. Že mu nějaký shake jako poslal. Že mu shake asi dal půlku ostrova nějakýho umělýho nebo já nevím, ale nefungovalo mu to mm. no, pak, pak jako rychle svičnul, pak když to asi skončila ta spolupráce, tak rychle svičnul na něco jinýho no. Ale jsou lidi, kteří se tím jako dokážou tak jako asi hezky uživit. Jo, a jsou i lidi, kteří mi prostě jako fakt jako k sobě dávají a fakt jenom prostě na tom jedou ten biznis. No. Mm. To, mm. Jako, je to těžko, těžko říct, kde je ta hranice. No. Já, se, já se snažím to tam moc jako nedávat, ale jako občas prostě potřebuju zaplatit nějaký nájem nebo si chci koupit nový objektiv, tak prostě musím dělat nějakou jako reklamu. Mm. Ale pak už je fakt jenom na tom daném člověku, jak moc dokáže jako prodat věc, který třeba nevěří. No. Hele, a jak, jak třeba jako, když jsem se díval do návodů, co jsou tak jako po internetu, jak vybudovat prostě nějaké velké Instagramové profil, tak ono každý rok, když se podíváš na to, jak to vypadá 2016, 2017, 2018, 2019, tak je to po každý jinak, že jo? Vždycky ti řeknu, hele, to teďka tohleto a tenhle rok jako vybudujete ten profil, co bude mít těch, těch, těch milion followerů nebo kolik. Jak, máš nějaký tip, jak to je jako na 2019? Já jsem se koukal, že jedním, jedním z těch typů je spolupráce. Hashtag spolupráce. <laughs> To bude dobrý tip, jo. <laughs> To je super. Hele, uh, za mě asi jako jediný takový nejdůležitější tip je, nebo dva, to jsem už říkal, jako fakt mý kvalitní content, protože jako občas lidi prostě zapomínají na to, že ty fotky, které tam dále, prostě třeba nejsou hezký a, a se, proč, proč prostě ne, tím to neroste. A takže jako opravdu si dát pozor na ten, na ten obsah jako takovej. A nejdůležitější věc je si uvědomit, že prostě Instagram je sociální síť a, a není, není to prostě výloha, není to e-shop, není to, není to stránka, která je dělaná pro portfolio fotografa, prostě hmm. není. Je to prostě sociální síť a ve chvíli, když se na Instagramu nechováš jako na sociální síti, tak ti to prostě nemůže růst. Ať si z toho každého odnese, co chce. Ne, tak jako to dává smysl. Že? A pak samozřejmě jsou různé algoritmy a, a, a jiné věci. <laughs> a, a to je jenom jako potom o tom sledovat, jak se ten Instagram chová a když už si prostě nevíš rady, tak se prostě podívej na ostatní, kteří jsou úspěšnější a, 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 zkus, neříkám to skopírovat, ale vem si z nich prostě inspiraci a nějak, mě, vzít si z toho nějaký nápad a, a, zkus si to prostě použít na svým a, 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 testovat. Já, já všechno, co vlastně jsem na Instagramu dělal nebo celkově vlastně na, na, v tom online světě, tak všechno je pokus omyl. Prostě zkusím tuhle story, funguje to, nefunguje, tak se na to vyprdnu, jedu na něco jiného nebo nějaký styl. Snažím se vymýšlet nové věci, protože prostě v dnešní době právě lidi hodně kopírují, tak vždycky třeba člověk, nechci říkat, že udá nějaký trend, ale sveze se třeba na nějakým trendu, tak je prostě potřeba vymyslet něco nového. Prostě a čím ti zase přiby, při, přivábíš nový lidi, že jo, protože to nikde, nikde neviděli a tak. No. Druhý ten typ byl, že máš dělat takové věci, že, že, máš být jako, mít jako velký povědomí o tom jako v reálném životě, ne jako sociální síti, že když se čím seš, zná, či, či, či seš známější v offlineu, tím víc jako ti to bude přecházet do toho onlineu. No. – A i kombinování těch sítí. – že? A, a, a právě i kdo... ta kombinace těch sítí. – Je to kombinování no? docela blbě, ty. – Petr má jako... to zvládat. – <laughs> jako Přelejvání třeba těch followerů a, a tohleto, tak, tak mi nepřijde úplně jako jedno, já třeba teď se snažím dostat lidi právě na ten třeba YouTube, hmm. a nebo zároveň třeba jsem měl Facebookovou stránku daleko dřív, než jsem měl Instagram, a ta se mi zastavila, nebo nezastavila, ale roste pomalu, mám tam nějakých 6 tisíc lidí, a, na YouTube snad brzo budu mít pět tisíc lidí, což jako má to nějakou rostoucí tendenci, a ten Instagram stejně furt prostě skáče a ono to je jakoby logický, že tam už to jede nějakou geometrickou řadou, že jo, protože to vidí víc a víc lidí a vidí to lajko a tak, ale s tím offlinem je to, on spíš, myslím, že to říkal Petr Mára, že ono je jako důležité si uvědomit, že uh, musíš mít za sebou nějaký ten produkt nebo něco, nebo něco v něčem dokázat, a až pak teprve to můžeš jako... Že máš být něčím, dál, dobrý, máš a být pak něčím dobrý a pak něčím a zkusit A jedno jestli jsi dobrý sportovec, jestli jsi dobrý fotograf, jestli jsi šikovný cestovatel, který prostě dává dobrý typy, ale musíš něco nabídnout, že jo. Hmm. A občas prostě ty lidi nic nenabízejí na těch profilech a jako sami nedávají si ten zpětný feedback a je strašně důležité si říct, jestli by si sám sebe sledoval a jestli by si sám v sobě dal ten like Hmm. Jo. A, a, to ty lidi prostě už tu sebe reflexy nemají a jenom se rozčilují, že, že, jim to třeba nenalejzá a tak. No. Jo, tak to je těžký ohodnotit pro, pro, pro lidi, že to je prostě, ty se na svůj feed se... podíváš a říkáš, že to je to pěkný, líbí se mi no, jako, to, ale jako... Dá, dá, jako do určitý míry se to dá, jako, nebo možná to mám skrz, možná mi jako, to potvrdí jako by Levin, že když si zkritizuješ sám fotku, tak prostě musí, musí se naučit nějakou sebekritiku a mu, hmm. musí to jít. A, a když už jako by ti to nejde, tak se musí prostě někoho zeptat. Hmm. Přesně tak. <laughs> ne, je to pravda, no tak od toho, jsem jsou, probudil, ty, je je. Ty, jsou ty workshopy, že jo, nebo od toho prostě jsou ty presety, aby se to na nějakým způsobem naučil, že jo. Tak já taky to neuměl, že jo. A dneska, když mi někdo pošle fotku, ať to tam repousnu, tak jako a nedá tam ani, ani, to neprožene tím Lightroomem, tak mu napíšu, tak jako zainvestuj do Lightroomu a prostě co ti mám poradit, že jo, nebo když se zeptá, že jo, tak jako... To je těžký, no. Jako primárně člověk musí se porozlídnout kolem sebe a ať se jako podívá, co funguje, co nefunguje a z toho může jako začít něco dělat. Jo? jo, je strašně důležitý mít otevřený oči. A to prostě, když budeš mít otevřený oči, tak najednou zjistíš, že se všichni začínají věnovat víc stories hmm. a že tam prostě asi je nějaký fokus a, a, co ty lidi používají v těch stories, že jo, začínají se používat víc všechny ty samolepky a všechny ty ptákoviny, které tam hmm. jsou, protože prostě tím naháníš nějakým způsobem jako interakce s těma lidma a tak, tak prostě když jako člověk má aspoň trochu jako otevřený oči, tak to vidí a, a může to využívat. Mě by jako zajímalo, co přijde jako všeobecně po Instagramu, jako. že přišel jako Facebook, to Do bylo, bylo fajn. No, Myslím, je, možná. teď už je to mrtvý, Facebook je taky zabitý trošku. To není, já věřím, že Facebook teď začal žít takový underground život, kdy se nám vytvářejí <laughs> různé skupiny, které v podstatě nevíš, co se v těch skupinách děje a ty skupiny mají strašně členů hmm. a řeší se tam prostě témata, které se veřejně na, zděch, na zdích, jakoby ne, neřeší vůbec. To je pravda, no. Já třeba jsem ve skupině, my máme Sony Gang skupinu a pak, pak jakoby v jiných a, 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 Fuji a to, a to je jenom třeba rozsortování podle značek a ty, ty, skupiny vzájemně prostě tam řeší potom už jako detailně třeba jakoby focení novinky, a různé typy a tak dále. A, normální člověk to vlastně nevidí, protože je neveřejná ta skupina. A také skupiny je strašně moc, že jo, na tom, mm. na tom Facebooku. Tak oni já... se na to i v celku zaměřili, ten Facebook, no. že, že, chtěli ty skupiny. Se z toho v podstatě stalo takový Warforum, va nebo co to bylo, je, jestli si pamatuješ, že to bylo <laughs> to tyhle ty huby, že, jo, že si se přihlásil nějakého hubu, tak to vlastně teď je vlastně na Facebooku. Mm. To je pravda, no. Facebook to on to převzal. Akra... Facebook převzal hodně věcí, že jo. Tak Takže takovou... vlastně Facebook teď podle mě akumuluje tu armádu pod tím podsvětím, která není vidět na, Mm -hmm. a, a, pak, pak se s tím možná něco stane, no. ale jako neříkal bych, že nežije. Jako já neříkám, že nežije, ale jako ty lidi tam asi opravdu dělají něco jiného spíš. Nežije to z toho pohledu, že prostě můžeš být babiš a mít 100 000 followerů a když dáš post, tak máš prostě pět lajků, že? Mm. když dáš blbý post teda. Nebo když to nesponzoruješ, nebo ne, jako ne, nepropaguješ placeně. Ale ale jako je pravda, že ty skupiny, oni se na to zaměřili. Zaměřili se na ten Marketplace na Facebooku, kde prostě jak jsi, jak na ukru nebo někde prostě prodáš, nevím, nepotřebuješ. Já nevím, starý boty, tak to mm. tam prodáš, že? jo Jo, no, to, to, to je strašný. <laughs> to mi tam furt vyskakuje. Jako Jaký nevím, je to strašně, to já chtěl hrozně nějak zablokovat. Já taky taky, taky tak no, já nevím, co s tím. Ty, věn, to. Vždycky a přesně tam vyskakují dvě nové položky, vě, Marketplace a říkám, ne, já to nechci. Ty, já jsem tam byl jednou, jenom jsem si tam podíval, jak to vypadá, že pak jsem to odtípnul. A od té doby tam každý den vyskakuje notifikace každý den, ale prostě pravidelně. Počkej, nedávej na to, já jsem tam prodal asi dvě členství na Venus Clubu. Jo, to Ono to bude jako funguje, jako že? Asi jo, no tak jako lidi tam jsou, jo. Jako lidi, jako takhle, jako Facebook, spousta firm, že udělala kampaně reklamní na Facebooku a ještě dřív říkali, nebo ještě spousta jich ještě dneska říká, že to nefunguje, že prostě víš, že, že, že se tam nedá nic prodat, tak to je taky nesmysl, že jo. Hustý, bude, třeba na tom marketplaceu bude třeba filtr na vyhledávání aut, jako třeba máš na mobile, že jo, nebo na typcars. No, Myslím, že na značku a už, už se tam prostě, to, to, to musí přijít za chvilku, jako když už tam ten marketplace funguje takhle, hmm. tak jenom prostě musí stáhnout někde databázi takovouhle, aby, aby se to tam dalo zadávat a hmm. tu chvíli by to dávalo smysl, že? Já jsem právě byl na, na Islandu pár let zpátky a já jsem pracoval v investičním fondu, kde jsme jako dělali nějaký fintechový startupy a jeden z těch firm, která, který ten fond měl pod sebou, tak byla firma něco jako je Mobile.de nebo v Čechách to Sauto. prostě hmm server, Kde se podávají uh, auta. auta, ale tam to teda vlastně bylo jako obecně, tam se prodávalo všechno. Něco jako řekněme Aukro, ale ne, spíš jako já nevím, eBay. Pomysl, no, spíš jako eBay. A tam jsme se rozhodovali, jestli přesně do toho jako nejít víc do těch aut, protože tam jako to byla ta placená část, takže hmm. jako z toho měli peníze. A nakonec jsme to tak jako zavrhli, protože jsme se báli toho Facebooku, protože zrovna otevřeli ten marketplace. Jako. A na takovém specifickém trhu, jako je ten islandský, kde fakt, že já nevím, 15 lidí, tak to je. To, to, je těžký tam se prosadit proti takový obří firmě, že? na který navíc všichni jsou. Že? To je zrovna jako v tomto případě jako ty lokální firmy, mají jako mnohdy navrh zase oproti Facebooku. Se podívám na seznam, jak jako docela dobře konkuruje Google. To je bazoš, je zajímavý. Baz, baz, jede, je S-auto jede taky pořád, hmm. jo? máš tady mobil kde si převezeš to auto o 20% pomalu levnější a stejně si ho koupíš na S-auto, protože to pro tebe je jednodušší. Je to tak, no. Je to tak, no. Je to zajímavý. Uh, co bys ještě poradil hele, k začínajícím fotografům? Nějaký apky, Jak nějaký se první foťák, mi řekni. Už <laughs> to video, prosím tě. <laughs> Zkuši na záchod začít. Ale uh, začínajícím fotografům, ty fotit. <laughs> Hlavně fotit a, a, ptát se lidí na názor, jako na tu fotku. No, to je asi. Možná, možná se přihlásit do nějaké takovéhle skupiny, hmm. kde prostě jako na tom Facebooku bude to bolet, protože prostě ty lidi a, a přijde mi, že v dnešní době lidi rádi dávají, jako když, když je k tomu jako lehce pobídneš, že můžou dát negativní komentář, tak ti ho tam šoupnou hned. <laughs> Takže tak, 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 prostě jako s tím se musí počítat a musíš snášet nějakým způsobem kritiku. Samozřejmě, jako dobře se snaží uh, konstruktivní kritika, a když někdo napíše, ta fotka je na, na hovno, tak, tak si z toho nic nevezmeš, akorát mm. jsi jako nasranej. Uh, to se ti stává. Jo, já, no, ale spíš mi se ty lidi, jako, že prostě jsou tak jako, blbí, že prostě aspoň nenapíšou, ta fotka je na hovno, protože, ale je, jako je. napíšou na hovno, tak protože ne, neexistuje na hovno fotka, jako, hmm. když si okecáš a, a, tobě, když se líbí, tak je prostě dobrá, A ale, ale musíš to mi okecat. A takže asi něco takového, podle mě nejdůležitější je taková jako kritika, já v podstatě, když jsem začínal fotit, tak jsem furt dával fotky na fotoaparát.cz a, a takové podobné galerie, který teda ještě frčeli, protože nebyl hmm. Facebook, a to bylo super v tom, že právě jako si to komentovali ty fotografové a, a dávali ti právě radu. Řekli ti, jo, tady jsi měl přiclonit, tady prostě bacha na technickou kvalitu. Tady to bylo vůbec, nevím, jestli se na to třeba pamatuješ. No. To je tak deset let zpátky, kdy se třeba používali termíny uh, TK jako technická kvalita, anebo no. LH jako leve, levej horní roh, LHR. A, a takže si vždycky napsalo pozor na LHR a na TK. Tak ty si na ten komentář, a si říkal, kurva, co chceš. říct? <laughs> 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 takže si pak úplně to Google, že a ty to třeba ti napsal fakt jako fotograf, který tam měl jako dobrý fotky, že tak si z toho chtěl něco vzít. Je. A pak TK, technická knihovna, to asi nebude No já, já si myslím, že vždycky to totálně, totálně... na... Nat... totálně je. kurevský, je. <laughs> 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 <ale laughs> to... No, povídej, povídej. Nebudete? A, tak já jsem pamatuju vlastně, že jsem, si ta, že jsem, to dával vždycky na megapixel hm. a jako občas se tam vždycky ukazovali takový ty trollové, že jo. A. Jsem říkal, ty jo, výsledku jako, OK, já tam dám nějakou fotku, oni mi to komentují, mám si to brát jako kritiku, fajn, dobrý, beru kritiku. Ale jako ve výsledku si časem jsem říkal, ty, ale ve výsledku to je úplně jedno, protože ty jsi ten člověk, který to vyfotí, jo, a ve výsledku jako to nevyfotil tenhle ten člověk. Přesně. Ani, tamhle, ani tenhle tamhle ten Karel, že to nevyfotil. To se vyfotil ty, v podstatě ty, jo. A ve výsledku, nevím, jako dost Jako to... kdy, když si ta fotka najde své publikum, no. tak se dá považovat za dobrou, si myslím. To je pravda, Jasný. no, to je na tom vidět. A, no. a to je no. asi jakoby jedna důležitá věc. A přesně jak říkáš, tyhle ty jako galerie, zrovna na tom megáči, tam, tam jsem taky dával nějaké jako fotky a občas mi prostě někdo, já nevím, já jsem na mě třeba vyfocený sport a teď mi tam někdo napsal po nějaké komentáře něco špatně, což v podstatě jako třeba bych řekl, že nebylo, tak jsem se podíval k němu a to byl člověk, který fotil třeba vnitřky kostelů. Jo, no. A okomentoval to. mi sportovní fotku a napsal, mm. že prostě se mi tam něco nelíbí, mm. barevně, že se mu nelíbí. Říkám, ty vole, proč to prostě komentuješ? To? Tak to, to je zrovna tohle, to je takový jako hodně specifický, no. že? Bavíme se o filtrech a o takových věcech, jako každý má oko na něco jiný. Jo, jo, prostě, no. každý no, ale nevidí stejný počet barev. Ve výsledku je úplně jedno, co fotíš. Jestli se tomu člověku líbí, OK, fajn. Jo, protože jako já taky mám specifický styl, specifický styl který se mi líbí hmm. a který se mi nelíbí, ale nekomentuju to. Prostě no, nečím. říkám, OK, hele, nevyfotil jsem to já. Fajn, dobrý, tenhle ten člověk to udělal. Což jako ono na jednu stranu v dnešní době je to takový, že se furt vlastně, nebo ne furt, ale jaká tendence dávat jenom pozitivní komentáře. Hmm. Třeba na Instagramu, já jsem jednu chvíli zkoušel jako by založit upřímný pátek, ale to jsem pak zjistil, že jsem si prostě na sebe ušil strašný bič. <laughs> ale jako chtěl jsem prostě vybídnout a to bylo hlavně kvůli tomu, Tě, to že... Tou upřímností si... nebo tím pátkem? No celkově. já <laughs> jsem chtěl hlavně jako pobídnout lidi, protože pátek se vždycky říkal, že se moc nepřidávají fotky, protože byl velký mrtvý. Jasně, tak já jsem chtěl, no. chtěl zkusit takový jakoby vklínek do toho, aby lidi byli aktivnější v pátek, jako na Instagramu. Yeah. Tak jsem dal jakoby upřímný pátek. A vlastně bylo to tak, že když někdo přidal hashtag Upřímný pátek, tak jsme se jakoby vzájemně podívali na ty fotky a řekli si nějakou kritiku. A to skončilo k tomu, že já jsem byl za toho, kdo měl komentovat ty fotky a, a ty lidi si mezi sebou už jako vzájemně ty, ty yeah, fotky, takže to po jako nebylo pochopený. A pak se našli filutové, který prostě upřímnej pátek dali 50 fotkám zpětně na svém profilu. Říkám, ty vole, to je jenom o fotkách, který přidáš v pátek, tak prostě tu chceš o komentář, tak mi to nedávají vole, fotce ze středy. Jako. To prostě nedává smysl. A aby mě to zajímalo a tohleto. A pak další věc je, a to teda to mi došlo až posléze, že právě když jsem třeba napsal nějaký jakoby kritický komentář, i když jsem, co, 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 nejvíc jako hezky, hmm. ale prostě jsem napsal, že prostě třeba je to nevostrý, že jo, nebo taky ty faktické chyby, kterým by se fotograf jako měl vyhnout. Tak ale pak to třeba někdo viděl a nevěděl, co je upřímný pátek a řekl si, co to je na ten Kubajs, proč tady prostě píše, že ta fotka je na hovno, když prostě třeba mi se jako líbí, nebo proč mu to vůbec píše, že? A v tu chvíli se dostáváš do té pozice toho debila, který prostě jakoby dává ty negativní komentáře. Takže tam toho... musí dát ten hashtag spolupráce, že jo? hashtag pod každým komentářem vysvětlovat ten svůj komentář. To, je blbý, to, je jako, to to, jako, nedává smysl. A pak jsem zkoušel ještě v Megapixel, jsem se bavil s klukama a říkal jsem, že by do té galerie možná nebylo špatný udělat složku fotek ke kritice. Nebo něco takového. Že prostě tam dáš fotku no. a fakt by se tam jenom kritizovaly ty fotky. bys si s tím počítal, že by tam jako fakt dopadaly hejty. No, jako ne. Ale tak dobře, tak ke, konstruktivní kritice. Víš, nebo prostě něco, že by si víc pobídnul ty lidi, aby prostě jakoby kritizovali. To, ty hodně do toho mluvím. Jo, jo, jako slyším tě, ale to má. aby prostě kritizovali v podstatě uh, ty fotky, aby k tomu byly nějakým způsobem pobídnutý. Jasný. No, takže ale to taky neprošlo, no. protože přesně jsme zase narazili k tomu, že prostě by se, jako, jak má chce šířit, jak kdyby něco negativního, což kritika může být považována za ne negativní, tak je to prostě jako blbý. Hmm. Tak o tom ten Instagram není, že jo? Všichni, no, není. všichni vnímáme ten Instagram. A to jak... se vracíme k tomu, že vlastně Instagram je sociální síť hmm. a není to k tomu, aby Pracně. se tam kritizovali fotky. Když tam stalkuješ, pak přejdou, si to třeba uložej, že jo, to vidíš, že jo, když si to uložej. No ne, tak jako. A ani like, že jo, fajn, dobrý, tak jdem dál. No ne, tak přijdeš na Instagram jako Nechceš koukat na ty depresivní fotky, že jo? Jak je někdo, má, jak je někdo nemocný, jak třeba. A to celý... zase o tom, jako ty si tam uděláš bublinu, že jo? To je taky pravda. To je pravda. Každý to tam má nějak nastavený. Uh -huh. každý je, má to. tu bublinu úplně nějak jinak barevnou. To je pravda. Na druhou stranu, to s tou kritikou, tam jako tomu se nevyhne, že to bude vnímaný negativně, že jo? Protože nikdy nejsi schopný dosáhnout dokonalosti, nikdy nemůžeš dosáhnout 10 bodů z 10. Jo? A, a když jakmile seš už na nějakých devíti nebo osmi bodů z deseti, tak prostě vždycky je co jako vylepšovat a když to tam napíšeš, tak tím zároveň dáváš najevo, že prostě to není deset bodů z deseti, což no, je jasně. utopie, to ani být nemůže, ale prostě ty lidi to třeba nechápou. A oni si myslí, že ta jejich zrovna má jedenáct z deseti. To, no, to ještě, <laughs> roli, jako hraje role ego. A... a obzor jo. mají takhle. Ty no. <laughs> může <laughs> vylejvá, ale... no. Může <laughs> se vylejvá. <laughs> má Mach, do dvou dnů. Ty... <laughs> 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 tak tím to necháme to ego, že jo? Tak si prostě Jo, leď, tak jako, nahoru trošku. No. Ne, tak jako na Instagramu je spousta účtů, spousta lidí a, a, a spousta témat, který jako člověk někdy co tam všechno je za, za věci a co ani oni sám nesledují. Ne? abychom se zpátky vrátili, tak jako ten Instagram bych nepoužíval k tomu jakoby hledat nějakou kritiku hmm. a to. A tam jako fakt, když už něco dává, tak jako to, co považuji jakoby za nějaký svůj top nebo prostě za něco, co se mi povedlo a to si tam prdnout. No. To pak jako to, a, ale tu kritiku a to hledat někde jinde. Já vím, že jako dobře potom fungují právě nějaký menší weby nebo menší skupiny, opravdu, kde si ty lidi to komentují navzájem a hmm. z toho se dá jakoby vzít strašně moc a, a dost to pomáhá a já, já sám vždycky jsem rád, když prostě třeba u toho Sonic Gangu dám třeba nějakou fotku a teď mi prostě to kluci nějakým způsobem skritizujou, tak si to vždycky snažím prostě něco vzít. No. Občas to jsou jako blbý komentáře, občas tě naštvou, že jo, mm -hmm. ale, ale jako dobrý je vlastně si to vždycky zkusit něco odníst, no. hmm, Tak možná jako dobrý řešení je třeba nějaký ten kurz, jo, nebo se prostě podívat třeba na tvoje videa, protože ty tam taky jako spoustu věcí. Jo, tak to je úplně zase probíráš. Něco ale jako to... víš, to nemáš jakoby kritiku ve formě, uh, jako že ti někdo řekne, jak ty tvoje fotky vypadají, ale můžeš se třeba podívat na to, jak třeba fotograf který to dělá hodně a už to nějakým způsobem umíte jak jak to třeba on dělá, že? A podle jo, to toho je... se to jako doučit. Ale na druhou stranu na, na YouTube ty najdeš všechno už v jako no. dnešní době. Takže jako, když, když máš čas a, a chceš na tom YouTube, tak tam se tam, tam vystuduješ, že jo? Takže to je v pohodě. No, jasný, no. ale s výjimkou, jako, jestli umíš anglicky, že jo? No, jo. A, a čekaj, já to dělám česky. Češtině už je docela dobrý obsah. obsah jako v češtině. Už, už, se jako začíná, no. A není to úplně vo všem, nebo, ale. Nebo jako... třeba stačí, když umíš anglicky, aspoň tak, že si přečteš titulky, které jsou docela jako často, že jo? Třeba to. nemusíš rozumět, ale, těm titulkům aspoň nějak jako a pomůžou ti. ten na automatické Často. Ne, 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 oni se no. podívej na to video. je To viděl. si podívej na video, že jo. kam kliká, tak tam přesně máš klikat, že jo. Jo, a dobři, tak to že? třeba nějaký how v premiéře nebo v Lightroomu ti stačí, to nepotřebuješ hmm. Poslouchat, no, poslouchat. Jasný, jenom nějaký postup, co by si se nevšiml, že jo. jako to je taky možnost. Hmm. To samozřejmě, já jsem se zaměřil na tu kritiku, ale, ale jako to samozdělávání jakoby na tom YouTube a tady na těch věcech jde. A samozřejmě jakoby potom workshopy a, a tyhle ty ostatní věci taky dost pomáhají. No, ale, ale jak do té části teda toho, jak se jako člověk, fotograf může převydělávat, pak jako patří ten Patreon. No to, je, to jsme nezmínili, <laughs> to jsme protože ty, věc jako, věc, no. No, ale ty jsi jako jeden z mála lidí možná v Čechách, který ten Patreon používá. Co to tohle no. takové, jak to funguje? Hele, já jsem to Patreon, Já jsem. Vlastně si ho všim už někdy tak tři měsíce zpátky, čtyři, a úplně omylem a nějak jsem to neregistroval, bylo to u Caseyho ve videu, kdy vlastně ho oslovil nějaký týpek, že má geniální nápad, jak vlastně podporovat kreativce mm -hmm. a, a to už tehdy byl ten Patreon a já on už možná myslím, že existoval a on akorát chtěl od Caseyho nějaký support a, a to myslím, že se do toho nějak zapojil. Deal, ne? Ty je to Děklo. tak půl roku, tři měsíce? Jako Patreon už jak patron existuje, jako existuje přesně. Patreon, ten týpek, už ho vedl dlouho, tako, jo. ale on s ním pak oslovil jo, právě tako. Caseyho a okay. bylo to na základě toho, jak Casey uh, začal dělat ten svůj hub, tu 368, hmm. jak se to jmenuje. Jo. Tak uh, on právě ho do toho chtěl nějakým způsobem zapojit. A tam to nějak jenom probliklo a pak jsem si všim Patreona, že vlastně má Honza Zemánek u nás a ještě jsem to řešil s Honzou Svobodou a nějak jsme se jako bavili, jestli to zkusit nebo neskusit. No. A ten Patreon funguje o tom, že vlastně uh, spousta těch věcí, o kterých jsme se bavili, jako jsou různý videa, tutoriály, hmm. vlastně i typy na cestování, uh, dejme tomu i nějaké takovéhle kritické věci, když potom třeba ten, ten uh, tvůrce dá třeba nějakou kritiku a tak dále, uh, tak jsou v podstatě zadarmo, že jo? protože hmm. jako ve chvíli to není nějaká splacená spolupráce, tak ty, ty hrozně šeruješ svých vědomostí ani za to nedostáváš. A, a ty lidi, co tě sledují, se občas i sami ptají, jak, se ti odměnit nebo jak tě podpořit. A ten patron vlastně nabízí to, že vlastně měsíčně ty se můžeš podepsat k nějakému jakoby odběru. Každý ten tvůrce si vybere, kolik, kolik chce a má různé levely. Mhm. A, a, těm lidem se to jako měsíčně strhává, potom dejme tomu z PayPalu nebo z kreditky. A většinou to je od nějakých dvou dolarů třeba do 20 dolarů, což v podstatě mě to taky začíná na dvou dolarech a dva dolary, prostě to je 50 korun, to je jako když někdo pozve za kafe, hmm. nebo na kafe. Hmm. Tak prostě mi to dávalo docela smysl, že jestliže že někomu se líbí, co dělám a, a chtěl by mě třeba za to nějakým způsobem podpořit, tak když mi prostě měsíčně poslal dva dolary, tak, tak, to nepoznáš na kredice, to je jak poplatek za to, že si vedeš účet. Já, ale já, když budu šikovný a těch lidí seženu hodně, tak mi to prostě může udělat vejplatu, že jo? A, a to už je potom zase na mě. Takže jako, ten Patreon mi fakt dává na tom smysl, že, že, že jako, je to dobrý. A každý ho používá nějak jinak. Jako, třeba mm -hmm. jsou i ženský, kteří se zakládají a dávají tam jakoby uh, nahý fotky, který v podstatě <laughs> nikam jinam To dává, jsem taky můžou, někdy viděl. Uh, no, takže, no, takže, no. Takže, takže, v podstatě jako, tam, tam, má tisíc nějakých mrzkačů, který prostě dělají prostě dva dolary, ale, ale to je, když si vezme, že prostě ta holka má tisíc takových subscriberů mm. po dvou dolarech, tak má dva 2000 dolarů prostě měsíčně. Já tak jsem to, viděl zrovna někde článek, který tam mě vyskočil na Google, že nějaká frajerka na ní přišla jako daňový úřad v Americe a doměřil jí daň za to, že ona měla ten Patreon a měla ještě nějaký bitcoinový peněženky, kam jí takhle prostě chlapy posílali za rok jí poslali 300 tisíc dolarů za to, že ona jim prostě měla privátní, skupinu hmm. privátní skupina, teď ne, na Facebooku nebo na nějakým Telegramu nebo na něčem, kam jim prostě dávala své videa, že? ale jako, ona se samozřejmě nikdy nepřiznala, takže a někdo ji naprášil z, ní, z, těch, z těch, jako těch na tom úřadě, na tom, na tom finančáku jejich americkým, hmm. takže ona jako musela z toho zaplatit, já nevím, nějakou dardu, že jo. Ale jako je to vtipný, no už jsem o tom taky slyšel. No takže jako těch, těch variant, jak používat toho Patreona je strašně moc. A já třeba to mám rozdělený i tak, že v podstatě za ty dva dolary tam, dolary, tam jsou v podstatě jenom nějaký typy, kam třeba jezdit, uh, nebo kde se dá přespat v autě, hmm. odkud jsem fotil takovou fotku, že dám třeba přímo souřadnice, aby to ty lidi viděli, aby prostě fakt měli něco jakoby navíc oproti těm lidem, který mě normálně sledují, takže se tam snažím mm -hmm. jako prostě dávat nějaký bonusy. Tím, tak to jsou že... taky praktické věci, co jako hodí, když člověk potom cestuje a chce jo, se Jo, já jako si jako říkám, a teď, teď vlastně už mám třetí měsíc, že už tam třeba tři typy na nějaký přespávačky v autě a, a tři typy prostě kam, kam si vlíš se stativem přesně a tak dále. A jako to baví, že se tam tvoří docela dobrá databáze uh, různých typů. A hmm. i pro mě někdy třeba, kdybych to chtěl zrušit, nebo já nevím, tak tak, ale to je, je dost jakoby, použitelný dál. Takže Jasně. je to jako v pohodě. A, a zatím to, jako, já jsem to jako nějak netlačil, já jsem ho založil a protlačil jsem ho skrz stories na Instagramu dá jsem by vědět jenom asi jednou, dvakrát lidem, že to mám mm -hmm. a nějak jako jsem se nesnažil tam úplně ty lidi vábit, protože nejříc jsem si to chtěl jako vyzkoušet, kouknout, jak to vlastně vypadá a, a zase jako nechci prodávat něco, co, co, nevím a nevěřím tomu ještě úplně, yes. ale teď se ten patron mi jeví víc a víc jako dobře, takže asi budu muset udělat nějaký video a vysvětlit to těm lidem, no, protože Oni si prostě už neudělají ten příměr toho, že ty dva dolary jsou fakt jedno kafe nebo jasně, jedno pivo. Jasně, jasně. A pak jako ten člověk říká, no já tě radši někdy pozvu na pivo. řeknu, no, to, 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 mi radši pošli ty dva dolary, jako, to, to, mm. to, to, mi zaplatíte nájem, to, to, pivo prostě třeba ani tolik nechutná, abych jako prostě <laughs> Takže je to takový jako to no. Ale ten Patreon mi přijde jako fajn věc prostě v dnešní době na ten support. No. Já mm. jsem předtím rád začal prodávat ty presety, Protože přesně jako spíš jsem to měl jako tak, že když se někomu líbí moje fotky, mm. těch si zkusí stejnou úpravu, tak to nechci dát úplně zadarmo, protože přeci jenom jako těma presetama strávíš nějaký čas, x hodin v podstatě Jasně, vytvořit, no. pak je ještě nějak jako úplně, aby byly funkční, aby fungovaly na jiný foťák a tak dále, tak prostě ten čas si chci nechat nějak zaplatit, tak proto prostě jsem začal jako prodávat, bral, hmm. jsem, jsem, to jako nějaký support a, to tohle mi dává ještě něco větší smysl než ty presety, no. hmm, hmm, i když jako ty presety je jako poměrně jako fajn při výdělek. No. To je jasný. Ale zmiňoval jsi teda, že dáváš typy, kam jet, tak dej nějaký typ, kam teď míříš, nebo co máš teď v merku. Nejbližší no a teď, teď, teď řeším, jestli já vlastně do konce února budu chodit do té práce a od března bych měl mít jakoby volno, jo. tak řeším, kam, kam vyjet a furt mě tak jako lákají lofoty, no. jsem si je chtěl splnit a vlastně nedávno táta pořídil do rodiny Kalifornii mm -hmm. obytku, tak jsem jako řešil, že to už by to bylo docela zajímavé, protože jako letět tam a půjčovat si auto, mě to nějak moc nebaví to jítání. nebo ne, nebaví, ale mám, mám rád nějakou svoji svobodu, a, a prostě svoje auto a svoje věci v tom autě a rád si to hrače vezmu víc. Jasně, a a to, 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 bylo docela jako dobrý. No. Tak jako přemýšlím, jestli v tom březnu si jako nezajedu do těch lofot. Se tam, se to tak vlastně nebude tolik lidí v tom březnu, tam to bude asi dobrý. No ne? musím zjistit, jaký tam je počasí. No. Že by tam ještě mohla být polární záře, co by mohlo být to dobrý. To by asi mělo být možná. A... no, i když... Březen, to už je docela jo, světlo. Jo, bylo, bývá. Jo. Ale A třeba loni, ne, ty už je to před loni. jsme chytli polární září v Norsku začátkem října. Jako, že, jo, ho, já to jsem, to, jsem na jís... Islandu chytili na začátku září. Oh. Jako, ale spíš, že třeba duben už na, na Islandu byla světlo jako od, já nevím, od pěti od rána, od čtyř od rána do třeba do, nevím, do, dvo, do deseti My byli večera. v květnu a měli jsme od pěti rozednívání. Oh, tak nějak. Hmm. No. Do no. zhruba bylo. A to byl květen hmm. na Islandu. No tak nějak bylo no. Takže, ale právě jako musím, musím se nějak nastudovat, já jako tyhle ty věci nerad dělám, že bych nějak plánoval dopředu, Většinou, jako když si řeknu, že chci na vejlet, tak je to tak, že vím, že budu mít volný ten den, tak den předtím začnu plánovat, kam pojedu. <laughs> A takže to moc jako neřeším tyhle mm. věci, ale na ty lofoty se budu muset mrknout. No, jak to vlastně vypadá, jestli to má smysl. Protože zas, jako ideální vody by začal za sníh, protože nechci úplně jako zasněžený. No, jako ty lofoty jsou nádherné, ale mi se na těch lofotách nejvíc líbí. Já jsem tam byl uh, jednou vlastně. Tam se mi nejvíc líbily ty pláže, protože to jsou pláže, sice je to Norsko, ale tam ty pláže jsou jako v Austrálii. Jako tam si jenom tam kdyby si představil to teplo, že v létě. A, teda. Ale to není úplně jako zima, že? on to tam pohřebá jako i ten prout. Není. A... Já jsem tam byl v létě v červenci a když jsme odjížděli z Čech jeli jsme tam autem, tak bylo třeba v Čechách jen 20 stupňů a přijeli jsme tam bylo 30. Hmm. Jo, ale jako v noci zase bylo chladnější. Hmm. Tam bylo třeba ne, ne, pod 20 stupňů noci, no. Jo, my, my, co jsme vlastně, my jsme dojeli, my jsme byli v Norsku, jak jsme dojeli do Trondheimu a pak jsme už jako byli do Hulu, mm -hmm. a, a tam jako počas, a to jsme vlastně byli předom září říjen a tam, tam prostě bylo líp než v Čechách. Vlastně, jo, tak, jo, Že mm -hmm. tam, tam, je to jako ovlivněný že jo, tím tím. A jako nebál bych se toho, no, že tam byla nějak extra zima. I když teď fotky z Lofo, je tam fakt zasněžený. Jo, teď jako ne, tak to, ty lofoty jsou nádherný, no, tam jako, A říkám, mi se tam hrozně líbí ty pláže, tam je několik jako krásných zážitků z těch pláží, kdy prostě obzvlášť v tom létě, jak máš to, tu, to, to sluníčko, ten západ celé, celou noc vlastně, mm. takže ty tam sedíš o půlnoci na pláži a teď koukáš na ten západ a a to tam jezdí i ty místní se tam prostě kouknout, sednout si na pláž, na hoďku, vzít si flašku vína a koukat na západ, že to je jako. A koukáš na západ to je půlnoc a furt jako to a nezapadá, furt je. a potom to rovno začne stoupat, ani to nezapadne. A no, to jako to si musím splnit. To je super. Já jsem právě na Islandu je takový i uh, golfový turnaj uh, v létě, že hraješ jako, že začínáš o půlnoci, ten turnaj golfový. Protože prostě tam je světlo, tak, tak, tak hraješ golf, prostě začíná turnej o půlnoci. No. Tak jako na tom jsem nebyl, jsem říkal, to je taky takový bucket list, že, že tam bych někdy se měl jako podívat no, nebo vyzkoušet to. Ale jako lofoty jsou nádherný, no. Hele, já myslím, že to máme všechno, no. Myslím, že máme za sobou takovou hodinku a půl. To až dvě skoro. Necelý dvě hoďky, člověče. To nějak uteklo, no. to nějak uteklo. Tak, uteklo zase, jo. Kde tě lidi najdou? Řekni nám, no, kde ti lidi najdou. Jako kde, jako... Na Instači seš, Kubajs. Na jakou kde, procházíš já domů. Já jsem říct, že na Barandově. <laughs> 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 no, na Instagramu jsme jako Kubajs, to jsme neřešili, víš, vůbec. Kubajs. Ježíš, na to přišel. Že na Instagramu najdete jako kubajsz.com. Na, na možná bychom dělali rád tu pří, příhodu. Ty jsi přišel a já první moje otázka na tebe byla, proč máš tak blbou <laughs> přezdívku. <laughs> přezdívku, Protože jsem byl blbý, když jsem byl mladý. A, a, vlastně vzniklo to vlastně v rámci toho ježdění na kole. No. A tehdy vlastně to bylo, dejme tomu, fakt 2003, 2004 a to nebyly žádný Facebooky ani Instagramy a, a, skoro ani interneti, mm. ale, ale, byla, byla jakoby jedna stránka pro cyklisty, kam se mohli přidávat vlastně fotky a komentovat si, což vlastně byla taková jako starodobá tehda, jakoby, nebo novodobá sociální síť. A, a, tam bylo víc kubajzů a, a kubů a podobně a já jsem se chtěl nějakým způsobem odlišit, a, a co tak nějak jako nebylo zamluvený, byl SZ. A, a tak jako ta spřeška tak nějak frčala. No, to bylo v takovém období, kdy se tyhle, to byly možná ještě x že jo, jo, a jo? A, dělali se tyhle ty jako debilní prostě spřešky a, Jasne, a velký malý písmenka a dvojitý se používalo. Jasně, místo ve jednoduchým no, no, no. Hovnost no, tak mi napadlo SZ, takže vlastně tohle je zdoblý během se ti. <laughs> no jako dva... krásně se to vyslovuje, no, musím říct. A, a, jako vlastně já jsem si na základě toho tak dá, doménu a někdy vlastně od roku, já jsem blogerka od roku 2004, takže já jsem celá jako už takové důchodce. Průkopník jako to Průkopník. Jsem blogoval, když o tom ještě lidi ani nevěděli, <laughs> ale a tam jsem vlastně, jsem si založil stránky a psal jsem jako reporty ze závodů že a podobně hmm. a domena se která byla odvolná, no. takže tam mi zůstalo a a založil jsem si tehdy e-mail, ty prostě blbý. No. Už to máš kolem sebe. Takže teď už jako se už to změnit. A, a lepší... si ani nechci, jako no už to prostě k němu patří. A když že to prostě jako není úplně jako hodně zvolený, tak jako mě to asi baví už. No, tak no? Už je pak... to jako odlišující, že jo. No. A je to furt lepší než prostě Kuba je 29, že? No, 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 se no. Kují, Co bys a dal, a by se dal, kdyby se mohl? Co by se dal jako za dívku, kdyby si mohl? Dominátor nebo... Ale <laughs> já ani nevím. Může tím, může tím, já jsem na tím asi nikdy nepřemýšlel. A, a asi jako teď, teď bych to, já bych se snažil to udělat fakt jenom na méně. Hmm. Že vlastně jako Kubaj si více je moje jméno, ale asi bych si to snažil založit už jako přímo na méně, jako prostě jako Fischer hmm. 358. <laughs> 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 a, a, jako asi nějakou velkou nějakou bych zkusil. Takže a, asi tak, ale... Nicméně pod Jakubem Fischerem ti lidi najdou i na tom YouTube. Jo, jo, jo. Akorát teda je to Fischer Česky, no. Nemám Fischer nic společného se s cestovkou. Klasický, <laughs> klasický český rybář. Fischer A obecně, když napíšete asi do Google jako Fisher fotograf, tak tam něco vyskočí. si mohlo, no. Myslím, že ještě jeden je, tyjo. Myslím, že nedávno jako jsem na, nějakého kolegu našel. Hmm. Jako tak to bude v rodině aspoň. Ten <laughs> <tím>. <laughs> a, a, teď nevím, jestli na Facebooku nebo na Instagramu mě občas komentuje nějaký jako Fisher něco. No. Že Já říkám, ty jsem to napsal. <laughs> Máš tak jako podobně, myslím, o jako profilovku, že jako fakt to jako z té dálky úplně vypadá. Jako jsem si dokumentoval sám. Jsem si dokumentoval <laughs> sám že vlastně takhle vznikla moje no tak jako blbě. A ještě teda potom mi nedošlo, že polsky se sezu ješu. Že jo. A naštěstí jsem zjistil, že v maďarštině je jezu, takže je to dobrý. Je, tak říkáš maďarský takže říkáš jsem kuba z, kuba z Maďarska. Kuba z Maďarska. Ale <laughs> tak jo, tak moc krát děkujeme, že jsi k nám přišel do podcastu. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za kalendáře. Děkujeme no, za kalendáře. Děkujeme. A, a rádi, že zase někdy uvidíme. U tebe to chci vidět potom Nebo <laughs> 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 neboj, nějak to <toho> komentuju, neboj. <laughs> tak, tak, jo, ale díky moc, mějte Čau. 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 Čau.